Krásný dobrý den, zdravím všichni diváky z života, vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty a mám obrovskou radost, že můžu dneska představit a uvítat Miroslava Zelenku. Já tě zdravím, Míro, ahoj. Ahoj, dobrý den. Já Diby jsem náhodou... problém, abych se správně, protože jsem vždycky říkal, říká dobrý večer. Jo, <laughs> vždycky jo, jo, vždycky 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 večer. Ale tak ono to je den večer záleží, kdy si to lidi potom ze záznamu i pouštěje, no, že jo? takže to by nebyl žádný faupa. Kdyby náhodou se stalo, že by někdo Miroslava Zelenku neznal, což se mi zdá dost nepravděpodobné, ale přece jenom. Tak můžu z vlastní zkušenosti říct, že pro mě to byl člověk, který vlastně mě provázel velice dlouhou dobou nějakým typem probuzení nebo takhle. A do dnešního dne patří mezi lidi, kterým jsem nejvíc vděčný za nějaký svůj individuální posun, pokrok a takhle, protože jeho pořady pro mě byly fantastický. Vždycky jsem se na ně těšil, protože byly opravdu humorní, pozitivní, vždycky mi to příjemně naladilo. Patřili to a patří do teďka mezi moje nejoblíbenější vůbec jakoby vystupující, když jsem se účastnil spoustu jeho akcí, případně i nějakého semináře, tak byl jsem nadmíru spokojený. Takže tohle jenom tak jako pro začátek, kdyby náhodou někdo nevěděl, kdo si, tak chvála, ale oprávněná. Takže moc krát děkuju, Míro. Já taky děkuji <laughs> za No, my, my, jsme to měli i nastavení, takže vlastně ještě za dob svobodního vysílače se to tak jako nabízelo. Byla tam taková jako chvilku možnost, že bychom spolu vlastně vysílali. A já jsem se na to těšil. Nakonec jsme vlastně usoudili, že by to ani nebylo dobrý, nemusíme to rozebírat. Nemyslím, že bychom si to neužili nebo se na to netěšili, ale zůstal původní formát a myslím, že to je správně. Ale přece jenom mám velkou radost, protože ty jsi tak vytížený, že úplně jsem si ani jako nedoufal v to, že si ještě nejdeš nějaký volný místečko a budeš, budeme si moc zavysílat i spolu. Napadlo mě, máš představu, kolik jsi vůbec natočil už nějakých jako videí? Kolik si, kolikrát jsi byl někde hostem a tak? Dobře, to musí být už neuvěřitelný číslo. No, to, Tak já si to eviduju na svobodným vysílači mm -hmm. a teď, teď jsem měl pořád s číslem 440. Tak to je síla. A to počítáme jenom svobodný vysílač, že? Do jenom máš svobodný čtyř. vysílač, no, potom na příznacích, to je každých 14 dní a občas, ale to je tak jednou, dvakrát za rok, jsem na cestách k sobě, no. Jsem tam už delší dobu nebyl. No ale to není všechno, čemu se věnuješ, jo? Ty pořád ještě, a jestli se pamatuju, nebo pokud to nemáš nezmění, tak, i, tak i zdarma pomáháš vlastně jako by lidem, co se týká odvedení přísedlíků, Pořádáš vlastně setkání různě. no, seminář, zdarma. no. A semináře, no. Je, to, je toho opravdu úctyhodné množství. A ještě jednou ti za to, nejenom za sebe, ale i za diváky děkuju. M můžu to důlež... zneužít teďko? No jasně, tohleto, hned. Protože je, je, si můžu udělat pozvánku na seminář. I hned. Jo. Takže 17.2. až 19.2. bude seminář v Radešíně, což je asi 60 km po dálnici směrem od Brna a bude, je to je to teda pátek, sobota, neděle a hlavním námětem je teda uh, zdravotní a životní potíže a přísedlíci a parazitické kvazibytosti protože to, uh, o toto téma je dost velký zájem a spousta lidí jako uh, za, za prvé chce prac, hodně lidí chce pracovat na sobě s využitím a hodně lidí chce odvádět i přísedlíky i dalším jo. A mám třeba radost, že jsem dělal seminář uh, loni, uh, myslím, že v říjnu a psala mi nedávno nějaká uh, dívčina, která se ho zúčastnila, nebo možná, že to bylo v, uh, v srpnu, to jedno, že už, od, že už odvedla 100 přísedlíků, jo, takže... Slušná armáda. <laughs> no, ale ono je tady tolik, že jako... Je to on, tak? A těší mi i to, že prostě, jak jsem tam dal teda tu meditaci na to odvádění těch přísedlíků na ten, na, na ten svůj web, že jo, kde si to každý může stáhnout. Takže opravdu mi píšou lidi, že to stáhli a že se jim ulevilo, že, že si ho odvedli. Někteří ho jsi... i vidějí, na rozdíl ode mě, jo. Taky jsem ji mnohokrát aplikoval, můžu ji jenom vřele doporučit. I vůbec všeobecně, jako meditace, co tam máš a takhle. Je to určitě super. Napadla mě jedna věc, my jsme si tady před vysíláním chvilku jenom povídali, měli jsme, naskočil nám téma pejsci, tak můžeš dát rovnou jeden příklad takhle jako ze života, jestli nevadí, co si třeba za poslední dobu měl práci, co je fascinující. A zejména u těch zvířat, protože tam ten placebo efekt trošku odpadá, že jo? Takže to je to, že potvrzení toho, že to opravdu funguje. Hledá, že bych se na ní na to pejska telepaticky napojil a tím to sugeroval. No, měl jsem, já, já jsem těch pejsků už dělal asi šest, nebo tak nějak. Dělal jsem jednoho koně. A jako, ne, ne, asi bych v mém případě, já už bych asi nepoužil slovo, jako překvapě pro mě, ale docela to pomohlo, no. A ten poslední případ byl, že mi psali rodina Miláček Pejsek, že jo, a že vochnul na zadní nohy a lékaři nic nevědí, teda lékaři. No, tak uh, jsem zjistil nějak tu parazitickou kvazibytost a, a, takže jsem mi, já tomu říkám, rozpíl takový ten výbuch. A za tři neděle jsem do, dostal dopis, že pejsek už vyskočili na gauč, že už běhá a celá rodina je z toho příjemně okouzlena. Ale víc si k pejsku jsem jako pomohl. No, někdy tam byl přísedlík, no, nikdy. Já... Myslím, že... No, chci říct, že aby si lidi nemysleli, že, že, jsem nějaký zázračný léčitel. Jako ne, ne, rozhodně to není 100%. Jo, to nemůžu slibovat nic takového. My si pamatuju, že my jsme u minulého pejska, který teda už zemřel věkem, tak jsme měli takovýhle problém, že nemohl vlastně vůbec na zadní nohy. A jestli si dobře pamatuju, tak nám diagnostikovali snad boreliozu, něco jako, že od ten nebo takhle, ale myslím, že žádný léky na to nedostal a přešlo o to samo teď vlastně jako otázkou vlastně, jestli to tak jako bylo, jo, protože si pamatuju, tak to bylo opravdu jako diagnoza, jenomže jako pejska viděli a řekli, jo, co to asi no. bude. A myslím, že opravdu nenasazovali ani žádnou léčbu, to jestli si pamatuju. A přišlo ho to vlastně jako samo, tak jestli to ve skutečnosti taky mohlo být něco jiného, protože člověk nikdy vlastně jako neví, jo. No, to je právě jako, když jsme u tohohle tématu, co mi jako nejvíc asi vadí na, na ten současném zdravotnictví a medicíně, že prostě bylo oblast, který, který vůbec neuznávají, vůbec se tím nezabývají a, a je to úžasná škoda. Jo? Nejvíc mi to, jako, já nevím, jak bych to vyjádřil, děsí je u těch psychiatrů. Jo? Protože tam prostě oni stanoví nějakou diagnózu, o nich mají teď hodně. Zajímalo by mě, tak jsem zrovna mě nenávno napadlo, za posledních 50 let, kolik se, kolik se objevilo nových diagnóz u psychiatrů. Jo? Já bych řekl, že je to tak stonásobně, ale. No. Já o tom Ech... taky nepochybuju. No. Ještě no. si myslím, že je taky zajímavý fenomen toho, že u některých diagnóz se k ním přistupuje obráceně, zejména u té schizofrenie. A zrovna tady na to přišla i otázka že jsem si všiml, že dřív vlastně to měl daný po nějaký první atace, prostě začneš vidět nějaký divné věci, slyšet nějaký hlasy, tak ti prostě napařili. Ale ono začalo přibývat lidí, kteří si z ní spontánně nebo nějakým alternativním způsobem jako dostali a to už nesedí vlastně jako na tu diagnózu, že by to bylo bez pomoci těch psychiatrů nebo nějakých léků, tak jsou, tak byli potom obezřetnější, že už trávali jako ne tak často. Rozumíš mi, jo? že už Ale je to tak jako... No, třeba. Bipolární <laughs> polucha. Ale já jmenuje. jsem, co jsem, co jsem objížděl po té svojí jakoby 13-letý praxit pekelný, je. to je nějaký jaký to psychologicko-psychiatrický kolečko, tak mě to akorát zmátlo. Já jsem od každého opravdu psychouše dostal jinou diagnózu. Já jsem z toho byl akorát zmatený. Já jsem chtěl jenom odpověď, ale byl jste tohle, tohle a chtěl jsem mít klid, jo. já dostal tohle, přijedu domů, teď jako to hledám na tom internetu a říkám, tohle sedí, ale tohle nesedí vůbec, jako tohle je úplný nesmysl. A pak mi dal další jinou, další jinou a já už jsem měl třeba čtyři diagnózy. Říkám, tak si ale vyberte kurně. Jo, myslel jsem, že mě to jako uklidní, že budu vědět, co to bylo a tím to pro mě zasne. A mě to ještě víc zmátlo. Říkám, tak to nejenom, že nevím já, ale nevědějí ani oni což byl malé hry, že jo, pro mě. No, ale Co já to jsem chtěl říct, že, to, že pravě, uh, to, to, jsou ty případy, že uh, ještě když je to teda vážný, že jo, tak uh, oni ho zavřou na to je tam do něj prou elektrošoky, jo. A uh, dokonce to jsou ty případy, kdy jsem odvedl psím a ten člověk už je v pohodě, což mi potvrzují uh, jako rodiče, že jo, který to žádali, že jo. On už je, jo, už je dobrý všechno, no ale oni ho nepustí. jo. A, a ty prášky do něj perou furt, no. no. To, to je právě to. Ale když už, když už jsme se dostali k tomu, jak já začnu netradičně otázkou, která přišla vlastně a přímo se jo, to jo, dotýká jo. toho, co jsme teď jako najeli na to, já to přečtu. Zdravím vás Jardo a Míro, řešíme problém u kolegy v práci, máme jisté pochyby, otázka tedy zní, jaký znaky projevu osoby se odlišují entita a schizofrenie? Děkuji, nemohu sledovat online, což nevadí, jak si pustí z Jestli Jaké jsou odlišnosti mezi tím, když je člověk posedlý nějakou entitou a když je diagnostikovaný nebo má schizofrenii? No to je právě ten závažný problém, že se to v podstatě neodlišuje. Ten, ten člověk, co má přisedlíka, tak to je projev, který psychiatři označí jako, teda oni tomu neříkají schizofrenie, snad bipolární porucha, a schizofrenie zase k něčemu jinému, ale to bude mluvit o té rozdvojené osobnosti, jo. No, tak se to více ne, ne, nedá rozeznat, jo. Já jsem, já nechci být zase až tak velký rebel, ale já se myslím, že hodně toho, co je takzvaně označováno za schizofrenii, je skutečně přisedlík. Jo. Ten, te, je to ten klasický projev, jo. Klasický projekt, který spočívá v tom, já jsem to nazval syndrom Jekyll a Hyde, jo? že se člověk chvilku chová normálně a chvilku je zlej, agresivní. Nej, nej, jako Nejsnás, kde se to jako daří řeši, jako poznat a řešit, je u dětí. Jo? Protože ty děti většinou nic nepředstírají, že spousta lidí prostě le, leco smaskuje. Dítě se chovají přirozeně, že jo. Takže takovým klasickým ukázkou to je, že to dítě je hodný, mírný a najednou začne, začne mamink, na maminku zvát, já tě nenávidím, jo. A, a za chvilku přijde maminko, já nevím, proč jsem to řekl, No, to jsou konkrétní případy jako z praxe, že jo. A pak se odvede přísedlík, no, to jako... Mě občas ty odpovědi uh, mi až vhánějí slzy do očí, jo. Když tenhle konkrétní případ právě byl, že ta uh, matka psala, že neví, co má dělat, že prostě, že už, že už nemůže dál, že už ani nedokáže to dítě milovat, protože když jí furt říká maminko, já tě nenávidím, jo, a takový. No a tak jsem odvedl přísedlíka a pak mi psala, jak se mazli. A... Jak je to v pohodě, že jo to člověka potom potěší a to jsou ty ten takový určitý hnací motiv pro mě, proč to dělám. Jo? Protože... Rozumím. Já tam jedinou věc, kterou tam mám pro mě, tak schizofrenie a dejme tomu posedlost, kdybych to třeba, ono to je dost podobný hmm. vlastně, jakoby, hmm. že jo. Tak rozlišení, který bych tam vnímal, já v tu schizofrenii jako takovou tu diagnostikovanou vnímám jako nějaký stav, který je, dejme tomu, jako nevratný i když stejně jsem člověk, který věří, že je tady možný vlastně jakoby cokoliv, jo, ale mám pocit, že z té schizofrenie jako takový, vlastně člověk nemá žádný užitek ve skutečnosti, že se s ní nějakým lékařským způsobem jako dostane, když se zadaří a vlastně jako život jde jako dál, ale bez nějaký výrazný změny. Takým co, když to je něco, co by bylo, dejme tomu, na té spirituální rovině, kdyby jsme to chtěli rozlišovat, tak to je většinou nějaký kontakt s nějakým vnitřním stínem nebo něco takového, z čeho ten člověk může čerpat potom do budoucna třeba zkušenosti. Jo? A tam už bych rozlišoval a tam bych používal spíš ten termín třeba té psychospirituální krize nebo něco takového. Jo? A to může člověk prožívat vlastně jako cokoliv ale myslím, že u té schýzy jako takový, tý čistý, že tam vlastně jako není potenciál, že to je fakt jenom průšvih, jo. Z tím, co člověk může prožívat to samý, někdy i horší věci, ale může z toho do budoucna těžit, když tím projde. Jo? to je takový jako jenom základní rozdíl. Já tomu rozumím, jako napad... no, ale no. Jako já si trufám tvrdí, že tohle platí jako obecně. Jo. Ne, ne, ne jenom o téhle uh, nemoci typu schizofrenie, nebo tedy pokud je to jenom na té spirituální krizi, ale uh, hodně těch lidí, kteří vlastně měli zdravotní a životní potíže. Jo? A teď já budu mluvit o sobě, to jsou moje uh, jako příklady z mého života, že jo? ale ne, netýká se to jenom mě, ale uh, prostě, když mají ty zdravotní, životní potíže, které se jim nedaří vyřešit uh, klasickou cestou, to pomocí zdravotnictví, no a tak se třeba obrátí na mě, a jim odvedu přísedlíka nebo rozptýlím parazita a oni zjistí, že existuje ještě jiný svět, začnou se o to zajímat a pracovat na sobě. A vlastně tato, ten, ten zdravotní a životní problém jim pomohl dostat se do úplně jiné, jiné části teda té reality. Že jo? A, a, a pomohla jim to nakonec na rozvoj. No? Takže. Ještě mi napadlo jedna věc z praxe. Já jsem u sebe měl spoustu lidí, kteří měli, dejme tomu, nějaký takovýhle typy diagnóz a hodně mě překvapilo to, že třeba přišel člověk a z mýho úhlu pohledu, ale já mám docela jako široký rozsah toho, co ještě považuji za normální, anebo za šílený. Já taky. A z mýho, No a z mého úhlu pohledu mě nepřipadalo, že by měl nějaký výrazný problém, nebo takhle. A přitom měl opravdu jako několik diagnóz. A to ty nejtěžší, ať už ty paranoidní schizofrenie a mm, hraní čáře, mm, bipolárky a tyhle všechny věci, jak jsem na to jako koukal. A já s diagnózem jako takovýma nepracuji. Mě vždycky zajímá, jako, co se děje tomu člověku v tom životě. Jo. To, že na to má nějakou nálepku, mě nepřipadá až tak důležité, jak je to označeno. Ale to, jak se to projevuje vlastně. A to je taky zvláštní, že u každého to je trošku jiný. A potom obráceně u mě byl člověk, kde si myslím, že by těch diagnóz opravdu jako dostal opravdu mraky. A přitom neměl žádnou, jo? protože s kým v úzovkách normálně žije. Jo? že někdo vlastně jako vyhledá tu pomoc, dostane tu katastrofický scénář toho, že tady máte ty choroby, teď jako to bere, že je vlastně nemocné, že je s ním něco v nepořádku a takhle naučí se s tím žít. A pak člověk, který prožívá možná daleko v horší věci, i když to je taky hodně individuální, že jo, a nemá žádnou, protože jako nikdy pomoc nevyhledával, přišlo mu to takový, jo? takhle já to mám od malička, jak mi to nepřijde nic vlastně zvláštního, anebo jsem se s tím naučil jako žít. Víš, že to je taky hodně jako proměný v tady Je tam vždycky, vždycky, je důležitý ten subjektivní emoční přístup k tomu, jo, co se člověku děje. Já, jak já říkám obecně, to, co nás v životě tíží, není ten stav objektivní situace, jo, ale to, jak my k tomu přistupujeme. Že jo. Vždycky uvádím ten příklad, krásná mladá finančně zajištěná holka má na tváři pivo a je schopna se kvůli tomu trápit, že jo? A, a jiná žena, která není ani krásná, má jako musí pracovat všechno, tak je, v, vidíš, jak je v pohodě, jak rozdává lásku a tak. Jo. Je to tak, no. Já jsem vybral dnešní téma, otázkám se ještě určitě dostaneme, klidně pište další, protože asi tady budu označovat ty takový jako nejzajímavější, když to tak třeba řekneme. A já jsem vybral dnešní. Téma... Jasně. No. Já jsem vybral dnešní téma z toho důvodu, že opravdu když si pamatuju, si ještě Pavel Hávko to vyzdvihoval. Nějaké vysílání, vy jste to měli pojmenovaný myslím, různé úrovně poznání, že tam nebylo to vědomé. No poznání. A opravdu různé úrovně poznání a úhly pohledu. No, Musím říct, že skutečně to pro mě bylo v té době jako převratné vysílání, který. Do jsem přesvědčený, kdyby si pustili takovýto, kdyby to slyšeli všichni, tak by bylo všechno bez problémů, že by to snad no, pochopil každý. Dneska už to beru trošku jinak, ale poprosil bych tě, jestli můžeš udělat takový jako výcuc nebo připomenutí jenom takového toho hlavního z tohoto tématu, protože vím, že by to bylo nadlouho a nechci, abys to vysílání opakoval, ať se ho lidi klidně v archivu dohledají. Už ale i takhle zpětně, to je hodně nadčasový, ale chtěl bych, aby to zaznělo třeba u mě, jestli máš nějaký příklad, jo, jo, třeba na kterým bys to uved, jak se tohle mění. A jinak ještě jsem chtěl k tomu e, dodat, že kromě vysílání samozřejmě e, te, m, po textové stránce e, jsou články na mých stránkách, kde se dá stáhnout, které se přímo takhle jmenuje, tam vlevo vyhledávač. Jo, takže tam je to, půl, ně, někdo má radši poslouchá, že jo, ně, někdo má tu sluchovou vnímání, někdo spíš teda jako já třeba radši čtu že člověk, za prvé je to rychlejší, za druhé se můžu vrátit tam kam a tak. Jo. Já Takže... jsem pravý opak, jako rychlejší to určitě není. Moje partnerka přečte stejnou knihu a já jsem ani ne ve čtvrtce. Jo. Jo, já fakt čtu jo. pomalu, asi teda. Nevím, jako podle čeho to zase jako rozdělovat, ale no. tohle byl nějaký určitý signál, že já jsem rozhodně poslechovej radši. Já, no. No tak ono spoustu lidí právě to využívá, že přitom koná jinou činnost, jo. Poslouchaj si mi poslouchají si mě lidi v autě a, a, při žehlení a praní to většinou a vazení to říkají ženy, že takže je to dobrý. Ale jestli můžu, já jsem chtěl ještě říct jako jednu věc, jo, která teda nesouvisí úplně s těma úrovně poznání, k tomu se určitě dostanu, ale já jsem chtěl říct jednu věc, že já jsem tě nedávno poslouchal na vysílání u, u Andrej Křešový, Jo, a tam právě, e, e, já jsem už u ty, některé tvoje pří, příběhy znal, že jo, jsme se potkali, ten, ten, teda, ten co sýkal v té druhé, ten se neznal, teda jo, v té druhé polovině. Ale e, mě zaujalo to, a, a myslím si, že, že jsi to tak opravdu jako v životě, ten, v tom bardu, jo, že jsi to vybral že jsi tohle prostě ten začátek jo, tvého života si musel prožít z toho důvodu, aby si pak mohl kvalifikovaně pomáhat lidem. Já jsem o tom taky dneska no. už přesvědčený, no, ale no. v té době vysvětluj to někoho. No, já vím, já. Vy, vydrž, to bude dobrý. Úplně kolik ještě? Ještě 6 let? Jo, tak já počkám. To chám, no tak já jsem to takhle drsně neměl, ale já jsem jenom chtěl říct, že já jsem na tom byl relativně podobně, ale já jsem si neprožíval to dno jako ty, ale to, co pro mě třeba bylo důležité, že jsem začínal, jak bych řekl, ne úplně z nuly, to není možný, že jo, protože jsem si přinesl něco v tom osobním morfogonickém poli a ty informace a takový, ale v podstatě jsem v tom 92. začínal trochu jako nepoznamenán, A nic mi nešlo, jo. Dělal jsem meditace, neviděl jsem barvy, necítil jsem energii, jo, a takovýhle věci, takže jsem si to prošel od začátku do konce, teda do konce, no, doufám, ještě nejsem u konce, tak. Doufejme. <laughs> Ale uh, díky tomu, prostě když se na mě lidi v obrací a Mirku, co mám dělat? Já necítím energie. Já říkám, a jak dlouho medituješ? No on říká, no dva měsíce. No já od dva jo. <laughs> Takže protože je to pravda, já jsem opravdu ty energie necítil, ale dělal jsem to, to, že je člověk necítí, ještě zná, že, ne, že jako nefungují, že Takže to považuji za určitou výhodu svojí proti těm lidem, co poví, mluví o tom, jak jim zmizela stěna a povídali si s mimozemšťanama nebo se srnkama v lese a podobně, že jo. Tak jsem teď otázka, co je to pravda, ale dejme tomu, že jo. Takže právě to považuji za tu výhodu, že jsem začínal jako úplně od začátku jo, v těchto věcech. A teďko teda přejdu vlastně volně uh, k tomu, uh, k těm úrovním poznání, protože uh, já jsem vlastně uh, hodně jsem byl jako houba, jo. nasával jsem četcem, jsem, chodil jsem na, na přednášky, na semináře. Ale postupem dobu se mi tam objevovaly rozpory jo? mezi těma, me, těma jednotlivými tvrzeními. A já jsem si říkal, no jo, ale to nemá logiku, to je nesmysl. Jo? Já to vyprávím záměrně k věci, jo? protože se tam objevil pro mě jeden evidentní rozpor. Oni ty, já nevím, jaký vám říká guruové nebo přednášející, Většinou mluvili o tom, že e, smyslem života je vývoj. Jo? Ale na druhé straně tvrdili, že čas neexistuje. A jak si chceš definovat vývoj než dva různé stavy v čase. Jo? A já jsem tuto otázku takhle položenou: jo? položil asi čtyřem nebo pěti lidem. Nikdo mi na ní neodpověděl. Jo? A přitom. Teď se dostávám k tomu, vlastně i jak já jsem se dostal k tomu tématu těch různých úrovní poznání. Je to pohled z různé úrovně poznání. Jo? Takže jsou věci, které jsou z různých úrovní poznání a ty vypadají, že jsou protichůdný, ale nejsou, protože to nejsme schopni vnímat. Jo? Já to vždycky nejlepší příklad, jako zase je, je to článek na, na mých stránkách, kde je to dobrý, že to tam ukazují i graficky. Jo? Že prostě když uh, uh, třeba bytosti, které jsou v dvou rozměrech a promítá se tam ten, do, toho, do jejich to plochy, se promítá trojrozměrný, tak oni to prostě nejsou schopni pochopit. Jo? že ještě, jo, oni prostě tam vidějí viděj, viděj, viděj ten, když se, já to uvádím na, případu, na příkladu válce, když ten válec se pro, pro, promítá do plochy, tak je to jednou obdelník, jednou kruh, jednou uh, elipsa. Jo. A teď teďko se hádají o to, jestli to je elipsa nebo kruh. Jo. Protože říká, já vidím kruh, a ten říká, ale já vidím elipsu. Jo. A, a to jsou ty, ty dohody, ale to, protože netuší, že ještě o, to, o, o, o teda tu jednu dimenzi víc se jedná úplně o jiný objekt. Takže uh, takhle já jsem nějakým postupem došel k tomu, že jsou prostě různé úrovně poznání. A abych to ne, neříkal jenom, protože o nich je možná nekonečně mnoho, ale já jsem to zjednodušil a udělal jsem ty, ty nebo šk, já tomu říkám, že dělám škatulizaci určitou, jo? takže první úroveň poznání je ten, tento naše 3D realita. Druhou úrovní poznání jsou reinkarnace Uh, karma. Třetí úrovní poznání už je uh, ví, uh, ta vícedimenzionální bytost. Jo? Tam to, je to na úrovni duše, ten, ta druhá úroveň poznání. Tady je to vícedimenzionální bytost, což je souhrn více duší, to zase je takový, zase to nechci úplně to. Ale je, co je tam podčasný, uh, podstatné, že v, v této úrovni poznání uh, já ne, nechci používat, ne, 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 nerad používám výraz, že tam je bezčasovo, že tam není čas. A je tam souběžnost času, jo. Minulost, přítomnost a budoucnost se děje současně. A ze čtvrté úrovně poznání, to je úroveň už teda to boha, nebo jak já to navíza, nazývám teoverza, to znamená jednota boha a stvořeného světa. A Teď to, co je právě jako, uh, uh, důležité, ještě z toho pohledu, je, že z každé té úrovně poznání je jiný smysl života. Z té naší nejnižší 3D reality, což je, tak je to, dejme tomu, zjednodušeně, uh, maximalizace štěstí, minimalizace utrpení. Z druhé úrovně toho uh, poznání, je smyslem života vývoj. Z třetí úrovně poznání je smyslem života zkušenost, to znamená jakákoliv zkušenost. A ze čtvrté úrovně poznání je smyslem života kosmická hra. A já jsem teda dal takovou nejobecnější, že nejobecnějším smyslem života je tvůrčím způsobem se účastnit kosmické hry. A E, nejobtížněji pro mnoho lidí, samozřejmě ta čtvrtá úroveň, že všechno jenom hrát, to už je mimo normální chápání, kde by se dalo říct, ale nej, nej, nejobtížněji je stravitelné e, ta třetí úroveň, to zná zkušenost. Jo. Že, že si ten duch jo, chce zažít jakoukoliv zkušenost. Jo. To zná i zkušenost uh, takové bytosti, jako je Hitler nebo uh, člověk v koncentráku. Jo. To si říká, to si přece nemůžu sám dobrovolně vybrat. Jo. To, to, takže tam tam je asi největší ten rozpor. A já právě uh, jsem i, když jsem prostě, uh, já jsem se uh, při svém vývoji, jsem se hlavně teda zabýval něco jako filozofií, že jo, v té obě, pak jsem teda přišel až tak takovým věcem, jako, že pomáhám lidem s přísedlíkama. Ale takže mě, mě, to právě zajímaly ty, ty, myšlenky a i z pohledu náboženství. Jo? Protože když se podíváš na jednotlivá náboženství, tak třeba ty, ty, ta monoteistická náboženství, ty jsou někde na úrovni mezi první a a první má druhou úrovní poznání, protože tam se člověk jednou narodí, jo, podle toho, jak se chová, tak je potom zbytek existence, buď to v pekle nebo, nebo v nebi. Na, té druhé úrovni poznání už posout, potom jsou ta náboženství, ta východní, kde se mluví o těch reinkarnací, kde smyslem života je vývoj, to znamená postupovat v tom vývoji, až na, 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 tu, na to, že potom už se neinkarnujeme, nevtělujeme, jsme v jakési buď to plazmatické nebo konce jenom duchovní úrovni. Ale zase, tohle je klasická ukázka toho těch úrovní poznání. Že jo? Jestliže se přijmu za své, že vše, že veškerý, vše, co se děje, to znamená přítomnost, minulost a budoucnost, se děje současně, tak jaký vývoj, jo. Když mi jde o zkušenost, jo, tak proč mám smysl, já samozřejmě, znáš moje to, já mluvím o tom, že by člověk měl na sobě pracovat a vyvíjet se, ale proč učinit jediným smyslem života, tak jako říkají ty východní náboženství, abych se už v příštím životě nemusel inkarnovat. Proč? Tady je to, je to zajímavé, je to hrát ty jednotlivé inkarnace. Že jo? Takže z tohohle pohledu se mi zdály některé ty věci nelogické a proto jsem si vytvořil vlastní, i teda jsem navazoval na toho Paula Brantna, který o tom také mluvím, a nazval ten, ten svůj filozofický směr, ne náboženství, mentalismus. Zna všechno je mentální, všechno je jenom jedno ohromné vědomí, které, které si hraje nebo tvoří. Podle toho, jak se na to po člověk podívá, stereozorné úhlu. Tak já nevím, jestli to stačí takhle na ale fantastický, za mě úplně super. Kdyby byl třeba nějaký příklad, kdyby tě napad těch různých lidí, kteří vidějí různou situaci vlastně z různých úrovní poznání, aby tam bylo patrné, že vlastně ani jeden není mimo. Jo, to pro mě bylo nejdůležitější, že vlastně někdo do toho vidí jinak než já. Neznamená, že je v omylu. Je že, že já jsem v omylu, když to tak nevidím, že jo? Ano, ano. No tohle je právě přesně ta, přesně, uh, proč jsem hodně o teda těchto věcech jako mluvil, a snažil se je převést, protože já uvedu ještě jiný příklad. Jo? A, a, to je příklad, uh, uh, když je nějaký výrobek nebo stavba a teď máš výkresy. Jo? A jeden výkres je půdorys a jeden bokorys. A když se na to podívá lajik, tak řekne, to spolu nemá nic společného. To, to musí být dva různé objekty. Když se na to podívá odborník, trošinku, tak řekne, to by mohl být Bokorys a Pudorys. A když je někdo nadá ještě nějakou si prostorovou představivostí, tak dokonce může i zahlídnout, jak by to mohlo vypadat. Že jo. Ale když lidi netuší, tak se budou do krve hádat, že to je Bokorys, a ten bude tvrdit, že to je půdoris. Protože každý to vidí. Jo. A to je ta důležitá věc, kdy by právě u těch lidí měla nastat ta. Vyšší tolerance k tomu názoru toho druhého, protože ne, není nikde psáno, že on musí mít pravdu. Jo? Pravda stejně neexistuje, stejně vždycky je to jenom. Co to je pravda? Jo? Podle mého názoru. Pravda je soulad modelu skutečnosti, který si vytvořím s tou skutečností. Jo? Jenomže kdo posoudí, jestli ten. Model skutečnosti odpovídá skutečnosti. Zase jenom jiný subjekt. Jo? Takže žádná objektivní pravda neexistuje. Oni lidi mi většinou proti tomu oponují, ale pletou si objektivní pravdu s objektivní realitou. Jo? Objektivní realita je něco jiného než objektivní pravda, protože pravda je výrok o té objektivní realitě. No, Ty diskuze právě bývají. Tam je právě problém, když se baví lidi z různých úrovní poznání, ale ono i z různých úhlů pohledu. Jo? Jak jsem říkal, když v tom dvojrozměrném prostoru jeden vidí, jeden vidí kolo, teda kolo kruh a druhý vidí obdelníka. teď se do krve hádají, ale oni jsou pevně přesvědčení. Protože když se na to podíváš, já tohle vidím, a když on vidí něco jiného, tak on se musí mílit. Nebo když on mi tvrdí, že vidí něco jiného. No. A ta, ta schopnost přijmout, že platí, to není ani uh, jako schopnost přijmout, že on může mít pravdu. To je schopnost přijmout to, že oboje může být pravda. To je asi na tom to nejdůležitější. Že? Ale já, jestli si dobře pamatuju, mě napadlo, neměl jsi nějaký takový ten nákrasy už tehdy v tom elegantním bohu? Je to tam, no. A, já, co si dobře pamatuju, tak právě mě byly ty obrázky povědomí a poslední dobou se hodně šíře jakoby na YouTube. Jo? Že ty, právě ten, ten krychle a tady to. A fakt mám pocit, že jako předtím jsem to nikdy neviděl. Jo? Že je možný, že to někdo takzvaně jako okopíroval třeba z té knížky a to pak používá. to šíří těch... No, ale jako já si myslím, že to je super, jo, když se to šíří a že tam není uváděný autor, asi není až tak důležitý, asi pro tebe určitě ne, jo. Že? Ale že, to, že se to hodně jako uchytilo a několikrát jsem na to narazil a bylo mi to právě povědomí. A teď jsem si na to vzpomněl, že vlastně tu knížku, to už bude pár let, co jsem jí četl, četla jí teda i partnerka, tak úplně vděčná nebyla, hele. Ta říkala, že má takovou migrénu, jako, Z toho. <laughs> když, se, no, když to zkoušel jako pochopit, co tam ti myslíš. Pro mě to bylo úplně v pohodě, víš, úplně ne, nám, tam, u knížky, u toho elegantního boha. Je fakt důležitá jedna věc, jo? a to přečíst dvakrát. Protože některým věcem z začátku knihu porozumíš, až když, až když to jde na konec, protože se to nedá jinak. Jo? Tam prostě musí být nějaký ten. Tas. No, já vím, že to není úplně jednoduchý na pochopení. No. To je mě super. Jinak tady ještě jedno, uh, hned na začátku přišlo, bych to rád ještě zmínil. Ahoj, tak jak si Jardo mírově řekl, tak to mám úplně stejně. Hodně mě Míra pomohl v mém rozvoji, můžu říct, že jsem na dobré cestě. Tohle téma je o tom pochopení či probuzení, které u mě proběhlo. To jenom jsem chtěl jako důkaz toho, že jako nejsem sám, kdo by tady perlil nějaký superlativa, ale že opravdu to platí všeobecně. Já znám spoustu lidí, kterým který si jako pomohl. By si nemysleli, že jsme se třeba domluvili, víš, jako. Ale já u, tebe, já u, tebe, budu vysílat, ale budeš mi tak půl hodinky v kuse chválit. Dobře, platí, jo? že nic takového neprobíhalo. No, nevím. Ale jedna otázka, která mě tam napadla, to je samozřejmě humor, já věřím, že to diváci chápou, že to je no. trošku z nadhledu a, a s úsměvem. Napadla mi tam otázka, jestli, a ono to tak jako se nabízí, zejména když se s někým jako debatuješ nebo diskutuješ o něčem podobným, že kolikrát ti lidi jako v metodu hoby, že jejich úroveň poznání nebo vědomí je vlastně jako lepší než ta tvoje, jo? protože to vidějí třeba z většího nadhledu nebo s větším odstupem. Ale to, jak to prezentují, že spíš vypovídá o trošku nižší úrovni vědomí, když je to třeba skrz agresi mm -hmm. nebo takhle. Je, je tam nějaký jako měřítko té kvality, že by se skutečně dalo říct, že nějaká úroveň poznání je opravdu jako lepší, jo, nebo dál, nebo vyzrálejší třeba, než nějaká jiná? No, zaprvé jsem chtěl říct, že teda nějak jsem se nesetkal s tím, že by mi někdo předazoval, že je na vyšší úrovni poznání, jo. A bylo by mi to jedno, ale... Ale já řeknu typický příklad, já jsem se s tím taky teda, no vlastně setkal, je to taková ta nenápadná a to je, když já věci nevidím tak, jak ty, znamená to, že mám ještě čas, než k tomu dozraju, jo? a pak to uvidím stejně jako ten daný člověk, který předkládá třeba něco, s čím nesouhlasím. Jo, takový typický příklad, hodně právě na těch sociálních sítích, něco někam napíšeš úplně, no to, to ještě jako máte čas, až dosáhnete mé úrovně vědomí, tak to uvidíte jako stejné. Taky mi to trvalo, to, než jsem to takhle viděl. Říkám sakra, jako, kdo jak to detekuje, kde jsem, jako. Mm, no, nevím, no, tak jako za sebe můžu říct, že takhle bych to nikdy nikomu neřekl. Jo, jako jsou věci, které samozřejmě lidi pochopějí jako pozdějc, jo. Já vím, třeba, třeba mám kamaráda, kterýmu jsem dal přečíst elegantní oboje, ještě když jsem to bylo, jenom měl jenom vytištěný na tiskárně. A on mu říkal, no, jsou tam takový obecný pravdy a tak. No a pak za pět let mluvil úplně jinak, jo. že prostě ano, je... je lidi prostě dozrajou. Jo? Já jsem taky dozrával. Jo? Já jsem taky v tom 92. neviděl všechno hned. Jo? To, to co, jak, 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 to vidím dneska. Jo? Protože člověk se učí a stále přibývají nové a nové informace jo? z různých oblastí. A, jo? Takže mně se tohle třeba přistihlo i při konzultaci, že mi třeba paní napsala, a myslím, že rekord je asi pět let po nějakém semináři, co jsem dělal někde na Moravě. Že vlastně opravdu jí trvalo pět let, jako, než najednou začlo vlastně chápat, protože si vzpomínala na to, říkám, ty, to... Sama mi to takhle psala, že prejde, hmm. to, tam ten člověk vlastně mluvil tehdy, jako. A najednou mi to úplně dává smysl. Nevím, co si myslela tehdy, jo. asi úplně něco takového nepublikovatelného možná. Ale opravdu jako po pěti letech najednou, hele, a, ty, ty, a i mi to opravdu jako napsala. Pamatuje, vy si mě asi nebudete pamatovat, ale byla jsem tady, já jsem si ji teda pamatoval, protože byla docela výrazná, co se týká nějakých věcí, co tam třeba měla nebo takhle. A bylo to docela zajímavé, říkám, ty brděl. A jak se ti vede? Dneska dělám, myslím, lektorku jógy nebo něco, říkám, to je fajné, to <laughs> je dobrý. Že taky docela jako radost. Ale to se mi stává, že lidi hmm. některé věce jako dospějou, dospějou pozdět, ale já myslím, že to je naprosto normální proces, že jo? Já, já jsem myslím, taky, že... taky dospěl k nějakým těm a, a stále se učím, teda, nebo slovo učím, asi já prostě dostávám ty informace na tom, nevím, jak to nazvat jinak než zhora, jo, a, a stále jsou nové, jo. Ale pravda je, že já nevím, jestli si z toho všiml, já už jsem to fakt napsal dost. Teda, jo. A já když uh, uh, si, protože někdy, jako jak mám ty pořady, každý týden, jo, to prostě je nemožný přinášet každý týden no, nové téma, vymyslet, jo, to prostě nejde. Tak někdy věci opakuju, no a když uh, vlastně čtu, Uh, některé věci, co jsem napsal před šesti lety, tak mě samotnýho překvapuje, co jsem to vlastně napsal. Ne, ne v negativním slova smyslu, jo, ale už si to ani nepamatuju, že, jo, že jsem takhle ty věci jako napsal, takže... Ale stále se objevují jako nové a nové informace, které... Sice to období, kdy jsem začínal, jako uh, z, z začátku jsem psal na ten Matrix, pak jsem měl svůj web, že jo, kde jsem tak jsem psal, já nevím, každý 14 dní článek. Jo. To jsem prostě byl nadupaný tím, co, co mi chodilo a, a teď, když teď dělám pět, šest za rok, jo, protože to nejde pořád. Jo. A ještě mi k tomu napadlo, že je to docela dobrý příklad toho vlastně, kdy to může být, dejme tomu, kontraproduktivní, nebo se to tak může jako jevit. A u člověka, který má nějaký ty zkušenosti, vyzrál, má hledat co za sebou, tak on ty věci zpětně, které jsou třeba z jiných úrovní toho pozdání, vlastně vnímá úplně jednoduše, protože je má jako za sebou. Jo, jako když si tím projdeš, opravdu se to naučíš, tak ti některé věci přijdou jednoduchý. Třeba hrnčíř udělat hrnek, jo, Ale je kdo poprvé na hrnčířském kruhu, nevím, jestli se mu to zadaří, jo. Hmm. Víš, takový to jako, děti je to tak snadný. A často to předávají lidem jako ve formě toho, jak je to jednoduchý. No, ale hmm. na druhou stranu pro ty lidi prostě, když jim ještě čeká, já nevím, čtyři roky, než se opravdu dostanou do nějakého základního tábora, který je jako už mimo aspoň ten, pocit, že třeba se úplně zešíleli, že se nepatří a tohle a začnou tak nějak normálně tady jako fungovat, tak pro ně to prostě jednoduchý není, že jo? Ne, není to no, tak klasická ukázka asi toho, když někdo chce pomoct, že jo, a odvede se přísedlík, no a pak dostane do ruky elegantního boha, jo. A teď neví nic, jo, neví ani, že jsou inkarnace, reinkarnace, že jo. Tak pak to je takový šok, no a něk, trvá, že člověk si tu knížku přečte, no ale teprve třeba opravdu za pět let pochopí všechno, co tam je, že No všechno se chce svůj čas, Takže jenom ve stručnosti je, trošku mám pocit, že malinko jako přiznáváš to, že je to trošku o nějakých jako kvalitách, že přece jenom jako, když člověk prostě vyzraje nebo dozraje, tak prostě jako dozrál. A nikdo do není zralej ještě, neznamená to, že by byl špatný, ale přece jenom ještě má trošku před sebou. Je to tak? Je, no, samozřejmě. Ale já teda snad zase přimotám trochu svoji e, teorii, která, kterou považuji za svou a kterou považuji za důležitou, že jo? A to je to osobní morfognické pole, jo? To znamená, že je hodně důležité, jaké návyky jsme si přinesli v tom osobním morfogenickém poli z té minulé inkarnace. To nás ovlivňuje. A já, já osobně jsem přesvědčen po uh, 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 životní zkušenostech a toho, že je to daleko důležitější než geny. Jo. Že minulé inkarnace nás ovlivňují daleko víc než geny. Jo. Klasická ukázka podle mě jsou, když, když je jistá maminka i tatínek, jo, což nebývá úplně vždycky, a teď mají dvě děti, a každý absolutně jiný. Jo. Ve všem, vizuálně, mentálně, všechno. No, protože si přinesli v tom, v tom protože já říkám, že ten, to osobní morfognické pole je pole návyků, které jsme si vytvářeli v minulých inkarnacích. A já mám teorii, že jsem o ní hodně přesvědčen, že stav toho osobního morfognického pole v době úmrtí rovná se stavu morfonického pole, osobního morfognického pole v době narození příští inkarnace. Napadne mě ještě jeden příklad, který by tady to vlastně jako potvrzoval, a to jsou případy lidí nebo dětí v tomto případě, kteří se normálně rodí a vlastně rodiče nemají nějak jako talentovaně nadaný v něčem, třeba v hudbě no, nebo no, v něčem no, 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 A to jsou geniální bubeníci, houslisti, sportovci, cokoliv vlastně, že opravdu člověk říká, to prostě není možné se jako naučit, jo, v tom věku, no. v kterém oni už prokazují tuhle jakoby genialitu. To fakt vypráví, když se to učili trošku jako díl, jo, tak třeba jo, no, to se to učili minulý život, Mozart, Mozart, že jo, ten byl. Hmm? geniální úplně od dětství, no. Tam a je jo, to je, jako většině doby na tom, na tomu najdeš spoustu takových jako geniálních dětí, kdy prostě nerozumíš tomu, jak je to možný, protože jsou lidi, no. kteří to trénujou fakt poctivě, i mají k tomu talent a jedou to 20 let a nedosahují těch kvalit tady nějakýho dítěte, který třeba je je 10. No to prostě úplně jako je vel ještě jinde než ten majstaro. <laughs> a tam je i zajímavá jedna věc v těch případech, kdy Uh, ty lidé jako vědí, kým byli v minulé inkarnaci, jo? Uh, tak, uh, uh, že tam je nikdy až neuvěřitelná podoba. Jo? Že se prostě ta podoba přenáší. Jo? To, ale ono tam, tam je otázka, to nikdo nemusí věřit, jo? Že, že to je minulá inkarnace, ale tam, tam, jsou si ty lidi hodně podobní. Já si myslím, že, uh, že, jako, že kdybych, kdybychom viděli svůj obraz nebo fotku z minulého života, jo, takže bys, že bychom si byli podobní. Jenom on, se najít, on, jenom se najít, jo, kde jsme byli. <laughs> je, je, zvláštní, že tohle já jsem třeba nikdy nevypozoroval sám u sebe, ale několikrát mi lidi třeba napsali, jestli jsem nejel, tak nedávno, nejel jste ve vlaku tamhle, tam, tak ten, tamhle, říkám, hele vůbec. Jo, tam byl váš prostě dvojník. Jo. Já jsem nikdy někoho, kdo by mi byl jako podobný, nepotkal. Mm. Jestli bych ho se vůbec poznal, že je mi vlastně jako podobný, ale jo, u jiných jo. lidí to opravdu vidím. A třeba partnerka to tam vůbec nevnímá. Jestli to i nemůže být nějaký odraz třeba z minulosti. Víš, nebo něco takového nějaké jako naladění, že říkám, Ti neblázni tohle jsou, ty to nevidíš, jak když jsi z prdele vypadl, jak si říká, nebo zvoka v lepším případě, když bychom hmm. chtěli být slušnější. A ona třeba vůbec je, je to úplně Říká, A já fakt vidím prostě totožní osobnosti, třeba. Jo, ať z minulosti, tak ale dokonce asi, i minulosti. Asi vlasti. vidíš něco jiného než jenom pouhou podobu. Je to možný, jo. Ale pravda je, že já jsem to nezažil, takže nevím. Ale jednou jsem měl jít na nějaký koncert a na tom koncertě seděla moje máma s mojí ten, tehdejší dívkou, s kterou jsem chodil. A tam přišel nějaký kluk a oni na něj volali, moje máma, která mě znala, na něj volala, ať si k ním sednout. Jo, ona tě koukala. Jo, a, ne, a, nebyl jsem to já teda, jo. No Ak, akorát bylo zvláštní, že jsem se potom o tomhle člověku že to je homosexuál, no, ale v tom jsme si podobní nebyli. Ale <laughs> mě i napadlo, jestli to nemůže být opravdu nějaká projekce individuálně toho člověka, která ale se neprojevuje v tom hmotném světě, ale už opravdu je, je, vyprojektovaná do té hmoty jako takový. Víš, že to je nějaká představa, člověk na někoho třeba intenzivně myslí nebo někoho často poslouchá nebo takhle, tak pak ho vídá jako častěji nebo ve více lidech, než ve skutečnosti je. To by dávalo smysl, vík? že tomu zaměřuje tu pozornost, že ten obraz má často třeba před očima, když jen kouká na ty pořady, nebo jako poslouchá ne. a podobně, tak ho potom jako více to nabízí, že se mu tomu dotyčnému bude více do lidí podobat, když ho, když ho, dobře zná třeba, že jo? Je to možný, ale... Co my víme vlastně v tom danou. Tak jo, no Já hodinku, jsem chtěl, a... chtěl, jsem hodně zdůraznit to osobní morfogenické pole, protože to považuji fakt jako za významné z toho hmm. důvodu, že se lidi někdy trápí výchovou a tím, že se jim nepovedla výchova, že něco nezvládli a ono se s tím prostě nedalo nic dělat, protože to osobní morfologické pole je velice silné. Jo. Hmm. Já v tom vlastně všeobecně, co se týká i přesedíku, a tohle vidím vlastně jako největší konflikt, že tam musí být skutečně člověk už zkušený, aby opravdu jako dokázal to rozpoznat, protože na jednu stranu se to je hrozně lákavý, že se nabízí to, že můžeš vlastně jakýkoliv svý problémy svýst na někoho jako jinýho, z toho jemnohmotného světa. Jo, já jsem prostě mm. vlastně pitomec, protivnej, prostě vlastně nemám rád lidi, bla, bla, to je úplně jedno, co si pod tím do jako představí. Já, nevím, nevím. a najednou zjistím, jako, že můžu být posedli. No za to nemůžu já, to mě ovládá nějaký hajzel, já jsem vlastně <laughs> úplně v pohodě, jo. Vlastně si, já za to nemůžu, ale takový to... Takový to splněný, ten splněný dětský sen, já za to nemůžu, to já ne, Víš, ale máš to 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 festival, já ale všude, všude zdůraznuju na seminářích a tak, za všechno si můžeme. Je to naše karma. I to, že máme přisedlíka, je naše odpovědnost. Protože jsme se asi v minulém životě nechovali nějak, jak jsme měli a proto došlo k tomu, že teda máme toho přísedlíka. Ale... Je to tak... Ale říkám to osobní, morfo, to osobní morfognické pole, je opravdu opravdu jako důležitá věc. Já třeba mám, moc to nevyužívám, nezneužívám vůbec, ale mám určitou schopnost se podívat na minulý život toho člověka. Jo? No a, a pak to tam objevíš, ty, ty návyky že jo, v tom osobním morfogenickém poli. Pak se nedivíš, proč se ten člověk chová. V tomhle životě tak, jak se chová. Jo. Takže tam se to takhle potom projevuje. No, no vidět, a zrovna tady mi někdo píše, že je mi podobný nějaký týpek Ondra z Masterchefa. Nevím, já nesleduji tyhle pořady. Zkrátka no, se na to podívám. No, pošlete mi vodkaz, prosím vás, konkrétně, kde to najdu. Ať vím, kdo je mi jako podobný. <laughs> Ať se můžu poznat <laughs> taky. Sakra. Já se <laughs> nedivil, pak. Že... No, to je ale zajímavé, protože můžeš vidět, jak ti druhý lidi vidějí. Jo? To může být člověk, který může mít jenom extrémní třeba nadváhu, nebo naopak být jako vyhublej nebo něco. Mm, Děkneš, mm. Aha, tohle vám přijde, že je mi vlastně podobný. Takže můžeš vnímat, jak tebe ostatní lidi vidějí, protože ty se asi pravděpodobně málo kdy za život budeš mít možnost vidět očima druhých lidí. No, možná pak v tom Bardu třeba, nikdy, že jo? A no. no. já v tom bardu. No. To je docela zajímavé. To je tak prospěstří. Jak přišlo spoustu zajímavých otázek, tak si jim pojďme pověnovat schválně. A pojďme na to. Vezmeme to po pořadě. Ahoj, tak jak si. Jo, pro, pardon, to už jsem říkal. Mlouvám se. Ahoj, manželův syn neustále že a ničí věci a chodí s odpovědí, že to dělá proto, že se tak rozhodlo jeho tělo. Má 8 let, že by měl taky nějakého přisedlíka. Co myslíš, je, se je, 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 to samozřejmě možné. To... Hmm. Takovýhle tyhle projevy Oni ty děti právě jsou, s dětma se pracuje lépe v tom, že oni jsou bezprostřední a oni ti všechno řeknou, že jo. Ten člověk, který by, který by už je dospělej, tak se věci snaží kamuflovat a hledat výmluvy, ale neřekne ti to, jo. Jako ty děti jsou v tomhle kouzelný, protože já jsem nedávno, protože on je kromě přísedlíka je ještě něco, čemu, čemu říkám úsedlík. Jo? To je duše, který zemřelo tělo, ale ona není při, při ale zůstává nějaké úsedlosti v bytě nebo tak. Jo? A nedávno jsem odváděl nějakého, úsedlíka a ta maminka mi trpěla nějaký dítě, si holčička, že se tam prostě bála, jo? A potom odvedení přísedlíka, to dítě samozřejmě nic nevědělo, jo. odvedení úsedlíka, přišla a řekla, bubák už není. Pecka. Ale no. a to, se... to dítě ti nelže, ne, neví v něčem, jo, takže... Nabízí se k tomu otázka, za co si to děti jako můžou. Já vím, že tam asi pravděpodobně, jak odpovíš, ale přece jenom pro diváky, kdyby jim to nebylo no, úplně jasný. Jako, jak ale... za to může dítě jít? Je malý, tak chudák. Čím si jako přitáhne nebo zaslouží toho přisedlíka? Tam je problém v tom, že to všechno je, má své karmické příčiny, jo. Ale dost často je to daleko horší ne pro to dítě, ale pro ty rodiče. Je to karma těch rodičů, jo. To je pravda. Protože, vem si to, když seš matka a dítě ti říká, mami, já tě nenávidím", jo tak asi to není tak strašný pro to dítě, že jo. To se to ani neuvědomuje, protože to dělá ten přisedlík, jo. Takže dost často to bývá uh, karma těch blízkých. To, to, to jsou vůbec ty, ty takové ty problémy, kdy, když jsou, mají nějakou těžkou nemoc, jo, obrnu nebo uh, takovýhle, tak je to daleko víc, nebo psychicky, tak je to v mnoha případech víc karma těch uh, rodičů když toho dítěte. Souhlasím, mě to hodně připomíná třeba i alkoholiky, že, že hodně lidí, kdo, kdo třeba no. chlastá alkohol, jako fakt v extrémní množství, taky to znám dobře, tak lidi ho označují za to, že má nějaký výrazný problém. Říkám, jo, to bez pochyby, ale ve většině případů s má problém to okolí. On je furt na šrot. Je mu to tak nevadí, že jo? propije všechny okolí, prachy a takový. No, ale vlastně mu je to v úzovkách jako jedno, jo? on to tak to jako nevnímá. Ale lidi s tím okolím proto je i zajímavý, že když máte někoho v rodině, tak často máte pocit, jako, že jako poštu vám ho, jo, s ním je něco špatně. Ale vy s tím máte problém, jo? Tak přijďte vy a třeba se vyřeší ta vaše karma v úzovkách, proč tohle potřebujete zažívat, a u toho člověka to třeba může zmizet, to jsem zažil taky jako mnohokrát, protože my ho zase vidíme skrz nějaký svůj filtr, že jo? Jak vnímáme tu realitu a podobně. Takže i takhle se to dá často jako řešit, že je, je pohodlnější jako vidět problém v druhých lidech, že jo? než jako si přiznat, že mám třeba problém já. Takže já vám tam pošlu, můj manžel je takový divný, dejte mi ho do pořádku, tak asi taky bude znát občas takovýhle zprávy. No tak já nevím, v 50-60% případů eh, nepíšou Jenom. lidi pro sebe, ale pro, hmm. pro někoho blízkého, že jo. Ať už když manžela, napíše, nebo, když... nebo dítě a tak. Když napíšeš, tak přijďte vy, ale já žádný problém nemám. A když potom teda přijede, tak se kolikrát člověk diví. Ale to se mi stává častěji, že z popisu problémů se podívám na toho člověka, co mi poslal, no, a pak napíšu, no ale pošlete i sebe. Tohle je zajímavá věc, která naprosto souhlasí. I samozřejmě se mi tam hned promítá to, že to právě může být z toho minulého života. Lidi to třeba nemají rádi, ale u mě. To v negativním slova smyslu vlastně uklidnilo a přesvědčilo o nějakém typu spravedlnosti. Vím, že to bude pro lidi možná extrém, nebo to bude. spravedlnost jako... to je? No, mně to přišlo z toho, když třeba si někdo stěžuje a často na to narazíš úplně. Proč tady jsou děti, které jsou třeba zneužívány? Jo, proč je tady dítě, které se narodí jako nemocný? Jako zní to hodně natvrdo, jo, ale představte si, že co ve většině případů ty lidi přejou, ty dotyčné osoby, která ubližuje třeba tomu dítěti, no, aby si zažil to samý ať ví, jaký to je. No a co když tohle dítě je zrovna to, co to v minulém životě dělalo a teď to přesně zažívá. Že? Je to tak? No. Jo? Mě to jako najednou vlastně říkáme, jo, to mi dává smysl. Tady bude pravděpodobně nějaký typ takovýhle jako spravedlnosti. No a proto a on... já, když jsem řešil otázku zda materialismu, že umřem a nic se neděje, nebo jdeme do pekla nebo do nebe, a nebo se reinkarnujeme s tou karmou, tak tenhle systém mi přijde nejlogičtější a nejspravedlivější. Že? To, co jsme, já to teda nazývám trošku jo nebo obecnějící, to znamená, principy, které jsme umožnili prožít někomu minulým životem, bude umožněno prožít nám. Jo? Ale já to říkám i z toho důvodu, protože ta karma je většinou negativní název. Jo? Ale jsme, jestli jsme umožňovali požít, prožít pozitivní principy, tak máme i lepší život z tohohle pohledu, protože jsou umožněny nám, protože to to slovo karma zní vždycky je, ten má karmu. Ale on může mít i dobrou karmu, jo? na to se zapomíná. Jo, proto je i výraz, to je, tomu se říká ta dharma, že jo? Buď hromadíme karmu nebo dharmu. No, no, no. tak jo, pojďme dál. Ještě Sylvie jednou. Může, může nějaká entita ve správě zautočit slovně na city? Citově vydírat vůči sobě, eh, pardon, vůči osobě, kterou mám ráda? Je toho schopná? No, jako tato otázka zní, takže odpověď je už zakorována. To samozřejmě může, ale co to je nějaká entita? Jak, jako když člověk napíše zprávu, ale jak, jak by tu zprávu mohla podat entita? Jo? Já nevím, co to je za zautočit slovně na city. Jestli se tím myslím, že někomu vnukne do hlavy, že jo, protože. Teď v poslední době se nějak rozmnožilo to, že pořád s těma lidma někdo mluví. jo, To je daleko dřív víc než to dřív to v podstatě vůbec nebylo. Teď se to nějak rozmnožilo. Nevím, čím to je. Slyšel jsem teorii, že to může být tím, že ten, ta hranice mezi, mezi astrální realitou a naší, tím, jak se furt s ní pracuje, jak se víc medituje. Že, jako, že, se rozostřila, takže snázejí sem proniknou, ale to říkám, to, jsem, to není moje teorie a nevím, jestli to tak je, ale právě děje se to velmi často, tak já nevím, jestli to míněno takhle, že jinak si nevím, když zprávu někdo napíše, no tak to je samozřejmě, že zautočí, že jo. Já si myslím, že pravděpodobně to může být mysleno, jenom je to moje domněnka, jestli to nejde právě skrz toho člověka. Víš, jakože vlastně na chvíli si skočím, já nevím, do sousedky, napíšu zprávu, prostě teď tě vleže úplná kráva, pak vyskočím a ona by to ve skutečnosti vůbec nenapsala a teď tě přijde, ale že je kráva. Jako by, jo, jestli mi rozumíš, jestli to takhle je myšleno. Ne, nevím, ne, ne, ne nejsem hmm. si jist, právě. Třeba to Jo, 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 není problém. Tak další otázka od Tomáše. Dobrý den, měl, měl, by být člověk v důvěře v život, ať se děje, co se děje, nebo v důvěře v život s tím, že se mu budou dít jen dobré věci. Protože někdy ty negativní věci bývají nejvíc transformační. No to je pravda, no. Tak, co to je důvěra v život, jo? Já, já vždycky, ono je to hrozně těžký, ale lidem to pomáhá, a nebo taky jsou na to naštvaný, na tuhle věd, co řeknu, ale dík, ty jsi to sám vybral, tenhle život. Ty jsi vybral, rodiče, ty jsi vybral průběh i ty principy, který si chceš <coughs> prožít, aby si třeba s něco pochopil. Jo? Tak já nevím, jestli to říká důvěra v život, ale je to důležitý, tahle ta informace pro ty lidi. Jo? A mnoho lidí to samozřejmě pobouří, že jo? to jsem si nemohl vybrat. Přece jsem si nemohl vybrat takovejhle blbej život. Jo. No ale vybral, no. Tak hol, e, nějaký důvod k tomu ten člověk, teda ta, ta duše, e, když je v tom bardu a vy, určuje si, co si má prožít a to, nějaký důvod k tomu určitě měla, jinak by si to nevybrala. A někdy si mi teď lidi stěžou, já vím, že jsem si to vybral, ale proč jsem tam toho do toho života narval tolik teda? <laughs> To je jako když je člověk v restauraci a vybírá z nějakého menu jo, a neuvědomuje si vlastně omezenost vlastního žaludku třeba úplně a vybírá podle té chutí. Jo, a tohle si dám, a tohle taky, a tohle taky. A teď má za sebou jako dva chody, šest před sebou a už toho má docela jako plízuby, jak se říká. <laughs> Ale tohle, tohle dost podobně úplně. A nenávist, no jasně taky, rozvod, jo super, to jsem ještě nezažil, ty jo. Nějaký týráníčko, to víte, že jo, dejte to tam všechno. Pak, je no, <laughs> Mně se k této otázce nabízí, že bych to možná přeformoval, jestli vlastně je smysluplný pozitivně myšlet, anebo být optimistický, jestli by to náhodou nemohlo směřovat k tomu, že bych se vyhybal nějakým negativním zkušenostem, který ale ve skutečnosti by mě posílil. No, já si myslím, že to je právě to, že já jsem na to měl zase i, i celý, myslím, článek a pořad, co to je vlastně to, to pozitivní přístup. Jo. Protože když to vezmu za ten, za ten já nevím, bych řekl, negativní význam, jak to, jak, jak to lze chápat, tak pro mě je to ta fráze všechno je dobré. Když někdo řekne všechno je dobré, já bych si rád promluvil s někým, kdo říká všechno je dobré, říkám bolí tě zub? No je to dobrý, tak proč bys chodil k zubaři? Ne ho umít úplně, ať, jo, to prostě to všechno je dobré. E, spíš to lze chápat tak, že člověk má být pozitivní v tom slova smyslu, že má vnímat ten život jako, jako šanci, jako určitou hru. Jo, v tom slomu vnímat e, jako pozitivní. Ale to pozitivní vžít, ať se mi děje, co se mi děje, je to správné. No. Mně se. E, v, tomhle, v téhle souvislosti se mi stále nejvíc líbí modlitba jednoho svatého, jehož jméno si nikdy nemůžu vybavit, který měl modbydlu. Pane Bože, dej, ať <coughs> změním to, co změnit mohu, ať strpím to, co změnit nemohu, a dej mi rozum, ať to od sebe rozezna. Ta... Já myslím, že na, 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 na tohle téma je to nejlepší, co... A problém je samozřejmě s tím rozumem, no, to rozeznat, že jo. Co, co, co měsím, mám že... strpět, a, a co mám změnit. V té formě, co jsem to četl já, tak to dokonce bylo, dej mi moudrost. Jo, nejenom rozum. To je možný jako bylo, že fakt jako to není jen tak, no, no jako no, no, to, no. se budou rozeznávat, že naopak pak jako klobouk do to dokáže. Jinak vybavil jsem si hned paní Adamcovou, to, jsem teda, ta, to je vlastně její, co ona razí, tak to vše je dobré. A mm. zatím mi bohužel neodpověděla, no, taky bych si s ní rád o tom promluvil, občas tam jako v těch jejich výrocích vnímám nějaký úplný jako nesrovnalosti, tak třeba se poštěstí a taky si s ní budu moc zavisílat a zeptat se jí na to, protože to je vlastně nejlepší se toho člověka zeptat, jak to myslel, že jo? Hmm. případně hmm. pak se vokáže. Protože jak mi napadlo, hele, přišel ti povolávací rozkaz, to je teď hodně takový jako téma, jo, můžeš já, jít tamhle někam na frontu střílet lidi, to je dobrý, super, ty tak už, už letím, jako, to je paráda. To nevím, jestli by s tím úplně každý rezonoval. No ale já myslím, že tím zubazem je to pro nás jako... <laughs> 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 Ani nevíš, jak je to aktuální. Zrovna to tady můžu partnerce od včerejška nebo už dva dny zpátky jako, jí na to upozornit a netroufnu si to asi radši takhle, protože mm. opravdu si to užívám, ona mm. nemá problémy vůbec se zubama, ale když už tak to za to stojí. Takže jsem hodně obezřetný, Našlo tady po špičkách a abych jí jako řekl, to je dobrý, buď rád <laughs> Nevím ty úplně, jak bych dopadl. <laughs> Tak jdeme na další otázku. Zdravím vás oba. Chtěla jsem se zeptat, jak vnímáte asi zdánlivý v závorce rozpor mezi vlivem rodu a minulými životy, které nemusí vždy být v rámci rodu. Jinak díky moc kladete si stejné otázky jako já. No, já, otázka. já jsem, ale myslím, že jsem na tohle téma v podstatě odpovídal. Jo. Ale klidně rovnou poukazuji i jako na svoje uh, konkrétně články nebo nějaký jo. pořadí pořady, když si budeš no, to je právě to, co se toho o osobního morfogenetického pole. To, je právě to, co si přinášíme a co nás ovlivňuje nejvíc. Jo? Je to osobní morfogenetické pole. Jo? Můžem, ono... Uh, Uh, možná by se dalo říct, že je to, to osobní morfognické pole a jeho vliv na náš život uh, je určité synonymum pro karmu nebo něco podobného. Jo? Ale uh, je, to, je to, docela důležité, takže já si myslím, že tam výrazně převládá to osobní morfognické pole. A, a to samozřejmě ten rodový vliv taky, že jo, ty, uh, protože ty minulé životy dost často nebývají v rámci rodiny. Jo? No, vůbec eh, rodiny, potkáme se tam třeba s bratrem nebo otcem nebo dítětem z minulého života, ale že by se takhle eh, eh, k sobě rodili ne, eh, celé rodiny, to si myslím, že není tak pravděpodobné. Jo? Ale eh, zase, jo, eh, řeším některé věci, to jsou ty parazitické bytosti. Kterou jsou rodové prokletí. Jo? A to člověka postihuje, to rodové prokletí. Jo? Ale ten člověk e, ví, kam se inkarnuje a, a že tam je to rodové, jako v tom bardu. Jo? Takže on si to sám vybírá. Jo? To znamená, že e, kdyby to nebyla tato rodina, jo? tak by si vybral jinou, kde, kde je něco podobného, kde je, kde je, je taková rodina, kde si může prožít ten princip, který si prožít chce. Jo. Říkám princip, to nejsou přesné události, jo. Je to, nebo situace, to jsou určitého druhu, jo, by se dalo říct. Jo. Ještě mě k tomu napadlo, ty jsi dneska několikrát zmínil ten termín bardo a myslím, že všeobecně je brán za to, že to je něco jako očistec anebo prostor, do kterého odcházíme vlastně potom po té smrti. Opravdu jsem to několikrát četl jako definici vlastně jako toho, Až ale ty tak, jak jo. to popisuješ, tak mám pocit, že to je i prostor, z kterého přicházíme vlastně jako před tím narozením do toho hmotného těla. Tak radši no tam jsme, to ujasnili. To je život mezi životy, to bardo, nebo no. astrální realita, jo. Je to... Opravdu několikrát je to konk konkrétně opravdu dáváno v některých případech, v článkách i v knihách, jako, že to je přímo jako očistec v podstatě. A myslím, to... že očistec je tady. <laughs> ano, souhlasím. No, tam už je to pohoda. Tam musíme čistit. Tady musíme očistit. Ale vzpomněl jsem si na jednu věc, teda když jsme se zmínili o no tom bardu. Já vím, že jsem na jednou, jednou říkal, že o tom bardu moc nevím. A Pavel řekl, tak se zeptej, jo, to je to, co já říkám vždycky. A tak jsem se na, tu, na to, Bardo, zaměřil a, a přišla mi tam zajímavá, jako hlavně jedna informace, a to je ta, že my, když přijdeme tam nahoru, tak si přehráváme tento život, jo. A, a teď si ho přehráváme asi na té úrovni, která odpovídá našim, našemu poznání, jo. To znamená, v dnešní době si to přehráváme. Na, na, na nějakým videu nebo na střeleckém pultu, že jo, dřív, nebo ty přírodní tam tak si to funguje nějak jinak. Ale to co, co je tam jako velmi zajímavá, ta informace, kterou jsem dostal, je, že tam máš možnost, protože jsme se dostali v životě do určitých klíčových eh, situací, kde jsme udělali nějaké rozhodnutí klíčové. Jo. A ty tam máš možnost, jak si to přehráváš. Tak máš možnost se rozhodnout jinak. Jo? A pak vidíš, jak by se ten život odvíjel. Kolik těch duší je překvapeno, že i když by se rozhodli opačně, stejně by se ta, ta děnová linie dostala do toho, co on si zažil. Jo? To mě přišlo hodně zajímavé, tahle informace. Jak si myslíme, že tohle bylo klíčový růst? Tady jsem udělal tu největší chybu v životě. jo, a jak by to stejně tam doplnulo, protože určité principy si musíme prožít, takže by ta dělová linie, jo. Tak jenom to jenom k tomu, že jsem si na to vzpomněl v souvislosti s tím Bardem, protože to považuji jako za hodně zajímavou myšlenku, s čím se tam ty duše jako takhle setkají. Hmm. Mě to i připomnělo situaci, kterou vnímám u sebe vlastně jako by stejně, a spoustu lidí třeba znáte můj příběh, tak jenom ta souvislost vlastně stejná, že spoustu lidí vlastně to dává, Uh, jako zavinu těm drogám, jo? že jsem prostě užíval nějaký tyhle látky a takhle. A já jsem si že i kdybych se drogám vyhnul, stejně si to vyvolám akorát něčím jiným. Jo, možná bych byl svědkem nějaký vraždy nebo něco takového a stejně bych vlastně spadl do té krize. Jo, jenom prostě to bylo pro mě připravené zona tímhle způsobem, ale protože jsem taky přesvědčený, že jsem si to měl prožít, tak já bych se tomu prostě nevyhnul. Jo, a i kdybych se vyhnul drogám, přišlo by to prostě zase z jiného směru, přes nějaký jiný třeba trauma nebo jiný změny stav vědomí nebo přes nějakou nehodu nebo přes nějaký mě... sen nebo spontánně prostě jen tak bych se Urči... zbavil ze dne na den. Určitě měl jsi spol... prožít určitý princip, jo? A jakou formou? To je právě to, co říkám, že my jsme si vybrali určité principy, které si jako musíme prožít, ale kde máme tu volbu v tom našem životě ještě, je, jakou formou si to prožít. Jo. Třeba si to můžeme prožít i náhradní formou. Jo. Já vždycky uvádím takový příklad, že někdo si má prožít smrt, svého dítěte. Jo. Ale o, o, co jde v té smrti jako toho dítěte? O náš emoční vztah k smrti. Jo? Takže se může stát, že se prostě doví o smrti svého dítěte, ale třeba za 14 dní se zjistí, že to, že to je omyl, že to dítě žije, ale on si to emočně prožije těch 14 dní. Jo. Nebo ještě jeden z takových těch ještě jako jemnějších prožití těch principů je, že se to prožije ve snu nebo při nějakém stavu vědomí, třeba v aheosce nebo něčem takovým, jo. No, V meditaci stačí, že jo, kolikrát, takže tam hodně takhle čistil. No, ale když to prožiješ vyložně emočně, jo, to, to, to někdy jako uh, opravdu na, na to prožití toho principu a je to výhoda toho, že uh, když teda se vrátím k tomu umrtí toho dítěte, jo, tak by tím trpěli i další lidi, že jo. nejenom ne teda tenhle ten subjekt, jo. Takže to má tu výhodu, ten, ten, ta, ta, náhradní forma prožití, že to nepodnesou ty další, no. Souhlasím, já jsem to měl hodně živý, jo. taky to chtělo teda nějakou praxi, dejme to v těch meditacích a podobně, ale já jsem nerozlišoval tu realitu, jako jestli, jestli to bylo v meditaci, nebo opravdu se to stane, jako. já byl přesvědčený o tom, že to tak bude, takže to uvědomění a ty změny, který bych vlastně byl motivován tím, že to prožiju do budoucna, jsem začal dělat vlastně, protože jsem v to prostě věřil a díky hmm. tomu, že jsem to vlastně uvedl do praxe, tak jsem to potom nepotřeboval vlastně jako zažít. Jo. Takže... No tak mu ten sen bývá to je, to je realita, že v tom okamžiku, když jsme ve snu, tak to prožíváme naplno, ty, ty emoce, že jo. Jo, tak, ještě mě k napadlo. No. Ještě té otázce tady, co byla položena, napadlo, že právě tady je přesně ta úroveň poznání nebo vědomí té bezčasovosti. Že jo? Tam vlastně potom ta otázka ve skutečnosti vlastně nemá smysl, protože jste navždy svýma předkama a nikdy jste současně svůj předek vlastně jako nebyl. <laughs> Takže vlastně rodová linie jako taková úplně vlastně může mizet a přitom je tam nekonečně. Jo? Ale to tam vlastně obojí současně a nerozporuje se to. Já právě u tohle toho plynutí času, protože kdo někdy jako meditoval a případně i teda e, využil nějaké psychotropní látky, tak ví, jak ten čas prostě tam e, se pohybuje e, nějak úplně jinak. Že jo? Já, já, jsem se zažil jednu, jednu e, jeden takový zážitek, kdy jsem si prostě prožil celý život. <laughs> a nevím, kolik tady uběhlo, no ale třeba 10 minut, 4 hodiny. Jo. Ono totiž je to, to je právě ta, jak se mluví o tom, že na konci života si, se nám promítne film celého života, velmi rychle. Jo. To, je veli, to je nepřesné vyjádření toho, co se opravdu stane. My ten život vidíme celý najednou. Jako, teď to připadá z tohohle pohledu jako nesmyslný, ale je to tak, my to máme tu schopnost vidět celý najednou. Asi jako když se podíváš na pásek filmu, tam to můžeš vidět taky celý. Ale protože naše mysl je vycvičena na ten lineární průběh, tak si to neumíme jinak e, přeložit, než to proběhlo rychle, i když jsme to viděli najednou. Jo. Ale co jsem ještě chtěl říct k tomu plynutí času, já. E, jsem zvyklý si dělat některé ty meditace, zejména teda tu meditaci, tu středeční na ten generátor lásky, jo? což doporučuji všem. A tam se dělá ochranné vajíčko. Jo? A mně se stává, že mi ten, ta, ta, mysl uteče. Jo? Já nevím, určitě, že se to stalo, že prostě něco a, a najednou se v nějakém příběhu a tak. Jo? A teďko mě tam odebě, odehraje se nějaký příběh, ale ten skončí a já se vrátím. Jak mě, a tam přesně vím, kde jsem přestal. Jo? Třeba se dělá to ochranné vajíčko, kde si děláš tu vrstvu, kde je ta žlutá. A já se vrátím, přesto, že uběh celý příběh, a já se vrátím ještě v té žluté. To znamená, tady uběhly, já nevím, 4-5 vteřin a mě se tam odehrál celý příběh. Jo. To je jenom ta otázka toho, jak ta, ta, ta relativita toho času. Jo. To byla nádherně poukázaný ve filmu Počátek, jestli si viděl s DiCapriem, jak oni vstupují do těch hlubších úrovní těch snů a tam ta jedna vteřina už je potom rok, až se dostroudu do vlastně nekonečnosti. Neviděl jsi to? Ne, nevěděl, není mi to povědomí. Co je hodně zajímavý film, jako takový, na, takový ty, jako, co je vlastně jakoby možný. Myslím, že tam je symbolizovaný tím, jak oni vstupují do sna a v tom snu vstoupí do dalšího sna. A vždycky v každé hmm. té bariéře, kterou vlastně překročejí, tak ten čas se chová úplně diametrálně jinak v tady tom. To co, co doporučuju, to zajímavý. Myslím, že ta symbolika, jak člověk vlastně vstupuje do hlubší vrstev vlastně jo, jo. nevědomí, je tam docela jako dobře vykreslena v tady tom. I zajímavý Vy... příběh právě jako celkově. Oni ty filmy jsou vůbec dobrý, že jo? E, třeba ten film Duch s tím Patrikem Švejzím, že jo? To tam ukazuje kouzelně, ale mě tam. E, když jsem to viděl poprvé, tak já jsem ani o přesedlících nevěděl, že jo? A teď, když jsem to viděl naposledy, asi před půl rokem, mě tam e, fascinovala ta jedna věc, jak on, v podstatě co by přisedlík, protože byl duch, vstoupí do té. Vůpě uh, no, Holberg. A vlastně se chová jako přisedlík, přesně, že převezme vládu nad tělem. Tam je to markantně ukázané, jak to funguje. Jo. I když si myslím, že teda ty tvůrci uh, třeba ani nevěděli, že jsou přísedlíci, nebo tak. Ale je to tam kouzelní. Jo, to, a protože jsem uh, v době, kdy jsem to měl poprvé, tak jsem o přisedlících skoro nic nevěděl. Jo, takže. Ale tady se mi objevilo modlitba s svatého Františka s Já moc děkuju, protože já to vždycky zapomenu. <laughs> já to dám takhle. Ale se mohli to, ale vím to, vím to jo. Ale... Hm. Ještě u toho počátku bych jenom zmínil, kdyby to fakt nikdo neviděl, bych třeba namotivoval, protože to je pro mě opravdu zajímavý film. Tak je tam zajímavý, že čím se hlouběji v tom nevědomí, tím je tam větší obrana. To znamená, ty tam se jakoby setkáváš s většíma jakoby nepřátelama toho, kdo tě pouští dál případně nebo tak. A ještě jedna velice zajímavá věc je tam zmíněna, že si myslím, že je to krásná vlastně vyzobrazení toho programu, který uvnitř sebe máš, že tam je vidět, že ten člověk vlastně může vstoupit jakoby do tvého snu, nebo dejme tomu do tvého nevědomí a nenápadně tam dát jenom třeba jako formu nějaké jako myšlenky, drobný, nějakého jenom nápadíčku, nebo takové pochybnosti, nebo takhle. A ty pak vidíš vlastně, jak se to pro, promítá do těch vyšších realit, až do té reality toho vědomí, tak ten člověk si myslí, že přijde s vlastním nápadem, jako. Jo, a považuje ho za skvělej. Jo, a, a jde a vřídí podle toho ve finále úplně celý jeho život vlastně. Je to je úplně mm. zásadní změna, která vypadala naprosto nepatrně. Jenom nějaká zmínka, jenom nějaká pochybnost nebo takhle. A jak to dokáže opravdu jako nabopnat, až to dokáže ovlivnit úplně celý život. Takže mm. takhle se manipuluje s lidmi. Je to tam tak jako krásně ukázaný. Jak je to vlastně nápadný? Napadnou tě ty reklamy všude kolem, víš, ty před těma volbama, ty agitace a tyhle podobné věci. A ty si pak myslíš, že jdeš svobodně zvolit někoho. A třeba vůbec nejsi svobodný v té volbě nebo v té to, to, já o veškeré své tvorbě, to znamená, ať, ať, už teda ty texty a, a nebo ty meditace, uh, říkám, že je dostávám. Jo. Je, mě, to samotně někdy fascinuje, protože dostanu nápad, o čem bych mohl psát. Jo. A teď radši si to namluvím na diktofon, protože bych to do rána zapomněl, ale mám tři věty. Jo. Ale já sednu a tři hodiny píšu. A furt, furt píšu, až se najednou koukám, že ten článek je hotový. Teď dokonce to má i nějakou strukturu a logiku. Jako, takže já prostě věřím tomu, že to nějaká můza mi, mi, mi to posílá. Jo. A taky právě proto, že se mi stává, jak jsem říkal, že když něco čtu po sedmi letech, tak, tak to je skoro jako když to objevuju, jo. He, to musí být skvělý, kdyby si to fakt jako neuvědomil a opravdu na to narazil jako omylem, víš, jako na svůj vlastní článek, ale jako nespomněl si, že je tvůj. A to přišli, už se mi stalo. Ale, to je to dobrý, už... ale to je fakt, to, do toho, to, to je na tom něco, to, to, kdo to, to je? Aha, to, to jsem byl já. To už se mi stalo, ale uh, asi po šesti, sedmi řádkách jsem na to přišel, že to, že to je, ale začátek jsem říkal, to je dobrý, jo? ale pak jsem přece do, jsem objevil, že to je můj text. Já jsem tohle měl vlastně stejnou příhodu s nějakým vysíláním svým. Já si nepouštím své pořady nikdy jako zpětně nebo takhle. Opravdu ne. ne. ne, ne. No, ale výjimečně mě upozornil právě Pierre Lašes, na to jsme měli společný rozhovor a on, on ho docela chválil. Říkal, že se mu to naopak jako líbilo, že to fakt jako bylo dobrý, tak ať si to taky jako poslechnu. Teď já jsem předtím vypil asi sedmičku vína, než jsem byl jakoby v té odvaze jako si, si to vůbec poslechnout. A musím uznat, že to nebylo fakt tak špatný, jak jsem si jako obával, že to třeba jako bylo, protože jsem byl hodně zaměřený spíš na ty jako negativa. víš, vidět ty chyby, ty přeřeky, to jak jako něco. A říkám, hele, ve finále, jako když to tolik neposuzuju, tak to vlastně jako bylo dobrý, tak pohodě, ne? No já si to občas poučím, když mi někdo řekne, co jsem tam řekl nebo neřekl, A někdy, někdy mi tam vloudě něco, co jsem fakt neřekl, to je taky zajímavá věc, často na to poukazu, že čím dál tím víc jsem přesvědčený o tom, že vlastně i náš pořad vlastně, protože ho každý poslouchá ze své úrovně poznání, tak stejně vlastně slyší nějaký svůj individuální originál, který nikdo jiný slyšet pravděpodobně nebude. A my jsme pravděpodobně většinu z těch věcí ani tak neřekli, ani nemysleli. Každý prostě slyší, slyší nějaký typ svého vlastně vysílání. Že je připadá, no. že vlastně každý poslouchá svoje vysílání, protože to je podle Já. jeho nastavení. Že? Já říkám, že každý, každá. Bytost v Teoverzu v tom, je zcela specifická. Já to nazývám, že má zcela specifický vzor vibrací, jo, který se odlišuje od všech ostatních bytostí. A díky tomu rezonuje alespoň částečně odlišně s jinou částí toho Teoverza. Proto máme každý svůj jako vnitřní pohled na, na něco. Ale na tom je zvláštní i to, že my ani nevíme a nejsme schopni přijít na to, jaký názor na to má ten druhý člověk. Protože my se sjednotíme v tom výrazivu, v, tom, v, tom, v těch použitých slovech, ale já, já vždycky říkám příklad, jo. Na barvách. My nějaký barvě říkáme modrá, nějaký zelená. Ale víš, jak já vidím tu modrou, nebo jíš, jenom jsme si říkali, že to budeme říkat modrá, jo. A třeba i každý z nás vidí úplně jinak, protože nejsme schopni, jo. Snad teda až, až se dostaneme do té, do té sféry, jak bylo v tom to, ta nádherná zelená, kde si předávají ty informace kompletní, jo. jo. Že nepředáš informaci verbálně, zažil jsem to a to, ale ty předáš kompletní zážitek, včetně vizuálních, sluchových, čuchových, emočních, jo pak snad budeme schopni teda vnímat i to, co vnímal ten dotyčnej v tom okamžiku. Ale u těch barev jsem si vzpomněl, že jsem býval možná dříve jako ženou, protože ženy jsou právě pro tohle výrazně citlivější, anebo muži, kteří mají třeba víc tu pravou hemisféru v tady tom. A bylo zajímavé, že třeba já jako autolakírník jsme vlastně jako rozlišovali takový spektrum barev, co si málo kdo představit, představit. Většina lidí hmm. vidí bílou a vy znáte třeba 70 bílejch a každá hmm. je jiná. Hmm. koukáte na stříbrný auto, vybíráte barvu, kterou byste na ní namíchali a vy rozlišujete v té stříbrné metalíze, jestli není moc bílá, jestli není moc červená, jestli není moc zelená. Jo, může být i červená stříbrná barva. Jo, a vy, vy pod těch, těch kdy vybíráte ty odstíny a odstíny, tak to opravdu tak vidíte, že můžete mít, já nevím, naopak červenou barvu, která je žlutá třeba. Jo? Vy tam vidíte <laughs> ještě další a podle upravujete, toho aby to bylo podobné. <laughs> to je zajímavé. To je trošku. Hmm. Tak, tohle bude asi trošku stručné, uvidíme. Jarda, chtěl bych se spýtat pana Zelenku, či souvisí migréna s tím, že máme na hlavě přisedlíka. Děkuji, Marika. <laughs> tak za prvé přisedlík nebejvá na hlavě. Jo. To jsou právě ty, že se mi ptají, a kde ten přisedlík je? Nebo mi my, někdo napíše, já mám přisedlíka v pravém rameni, Jo. My si to představujeme prostě příliš materialisticky. Kde je duše? V srdci. Jo. No, prostě takhle to nefunguje. Jo. Ten přísedlík je součástí uh, té bytosti. Jo. To nezná ani, ani těla. Takže já jenom to vysvětluji, že, uh, že ten přísedlík nemusí být na hlavě, ale může tam být ten, v tom těle. Ta migrena může být způsobena přisedlíkem, anebo tou parazitickou kvazy kde bych řekl, že to je možná i častější. Z pomsty někdo vychrlí a. Protože co dělá ten příselík i ta parazitická kvazybytost? Obama dělá jednu věc a to, že odcává energii. Jo? A ten parazit bývá vždycky na nějaké čakře, a na té čakře, u které je odcává energii, to znamená ty okolní orgány, dejme v daném případě u šesté čakry, je to ten mozek nebo ta hlava, prostě nedostávají tu pránu. No? A z toho vznikají potom ty zdravotní problémy. Zase jenom zdůrazně opatrně na to, jo, jestli ukopnete pales nebo máte větry, abyste zatím nehledali hned přisedlíky. Na druhou stranu, zase když si pustíte meditaci na odvedení přisedlíku, třeba Mirky, Mirka, teda, pardon, tak vlastně tím nemůžete o nic přijít, jo? nemůžete tím nic zkazit, prostě, jako může se vám jedině zlepšit stav, to znamená, kdyby i za těma blbostma, nebo i za těma velkýma a něco takového mohlo být, tak to můžete vyzkoušet, vlastně nic se nediskujete, jo? buď se vám to zlepší, nebo se nezmění nic a můžete to hledat zase jinde. Jo. Samozřejmě, jako je důležité v to i věřit, ale já jenom jsem chtěl poukázat na to zase, aby. člověk je no samozřejmě. Nějaký no. problém, aby v tom zase neviděl za každou cenu. Já jsem si dokonce všiml, že všeobecně i docela platilo to, že ty lidi, kteří si nebyli vědomi existence nějakých takových věcí, tak ty často právě něco takového měli. A v obráceně, že některý lidi v tom spíš hledali ten únik a tu výmluvu a jich se to vlastně ve skutečnosti moc netýkalo. Mm. Stal se s taky s něčím podobným. No, tak u mě už píšou většinou lidi, kteří jsou trošku obeznámení, že jo, a tak. Ale tak já jsem chtěl ještě k té hlavě říct jednu věc, a to je to. Teď mluvím o hlavě, o migréně, ale vztahuje se to na víc věcí. Když máte jakýkoliv takovýhle problém, jo, a chcete ho řešit akutně, je na to nejlepší udělat si ten výbuch, jo, ten energetický výbuch který e, se dělá přesně, nebo ten návod je v meditaci na čištění nehmotných parazitů. Protože to už jsem použil tolikrát, mě někdo zavolal, prosím, já nemám energii, bolí mi tohle, bolí mi hlava. Jenom jsem si lektoje, to je, já samozřejmě si tu meditaci už nepouštím, protože to umím, že jo. A udělal jsem mu výběh a za 4 hodiny telefon, jo, už je to dobrý. Jo. Je to fakt takovej, Uh, i, I Ondra si to pochvaloval třeba, že jo? Je to takový jednoduchý prostředek, který se naučí každý. tam nemusí nic vidět nějak zvlášť, jo? Uh, U, u té meditace novodododních přisedlíků je to přece jenom takový složitější, ale tenhle výbuch fakt jako je jednoduchý a... Je pravda, že to dělám vlastně už úplně běžně a úplně spontánně. Ani taky no, tím vlastně no. jako nepřemýšlím, že by to pocházelo a že jsem se to někdy učil nebo něco takového. Opravdu to je, já nevím, když se poškrábete prostě na zádech nebo, nebo je, na rameni. ale nosím. samozřejmě ještě bych upozornil na jednu věc, jo. že ten člověk, co má migrenu, to dělat nemůže. Teda, jo. Protože když má migrenu, tak je potřeba, aby mu to udělal někdo jiný. Jo. Já, já, jsem měl jednou v životě, ale to byl by přisedlíka co jsem měl, tak jsem měl bolest z hlavy, kterou bych nazval migrenou a to si neumím představit, že by dělal výbuch. Jo. Souhlasím. Taky jsem měl jednou možnost si tohle zažít a bylo to něco nepředstavitelného. Pak když jsem zažil lidi, kteří opravdu měli ty stavy třeba několikrát do týdne, tak jako to jsem jim fakt nezáviděl. Já no. jsem nevěděl vůbec, no hrůza. To bylo opravdu něco šíleného. To... No, no, já to zažil jednou, no. Taky, přesně, jednou jsem měl na, novou na, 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 na chutnávku jenom a stačilo, děkuji. <gry> Víckrát nepotřebuju. potřebuju. Já, já akorát na to mám takovou perličku. Tady sousedka sou, s motorovou sekačkou kosila trávu, jo, pak šla jiná sousedka okolo, ona, ona, ona ji vypla a řekla, já mám dneska migrénu jako prase. Jako <laughs> <gry> <gry> nic migrénu sekat motorovou sekačkou, to bych chtěl fakt někdy vidět. Jo, jo. Tak pojďme dál, tohle je taková vsuvka. Jak lidi reagují na to, když k vám přijdou s tím, že někteří jejich příbuzní má problém a vy mu řeknete, že vlastně on má problém? <laughs> no to je spíš otázka na tebe, že jo? Jo, dobře. Za mě určitě to neřeknu takhle natvrdo. Jo. Ve většině případů spíš řeknu, že třeba s kým dotyčně nepracuju, protože já třeba nepracuju s dětma, nebo takhle, nebo s těma alkoholikama. Když se zeptám, a ten člověk sám chce ke mně přijít, jestli jo, ať mi napíše, určitě se domluvíme. Pokud právě on nechce, říkám tak, ale můžete přijít, víš, jo? a můžeme zapracovat na tom, proč třeba vám to vadí, jo, aby. Třeba jste byli ve stejné situaci, která možná bude nezměněná, ale nemusí vám to vadit, protože se vás to třeba už nebude týkat, vlastně jakoby ten program. Takže spíš je to taková jako nabídka, než bych jim rovnou řekl, jasně, vy máte problém, proto vás to sere přijet, já vás tam dohromady určitě ne. Tam už je potřeba i vycítit, jakým způsobem je to psáno, nebo by ta žádost je podána, abyste na to adekvátně odpověděl, abyste se naladili na podobnou jako linku, abyste našli společnou řeč. A pak si to vyříkali. Jako ale stejně je to pořád na tom člověku. Že? Pokud odmítne, tak odmítne. Pokud přijede, tak si myslím, že jako už je ochoten potom přijmout cokoliv. Ten základ je vlastně přijet. Že? Nebo odsouhlasit to, nebo připustit tu možnost, že by to mohlo být i řešeno jiným způsobem. A no, pak už jde všechno. Za mnou lidi nechodí. Že? Já dělám všechno na dálku, na základě mailu. Ale taky párkrát už jsem měl pocit, že to nebude okolností, se myslím, že vždycky jednalo o vztah rodičů nebo matky s dítětem. Hmm. Tak jsem měl pocit, že to se strany té matky není úplně čistý, tak jsem ji napsal, ať pošle sebe. A, a skutečně jsem tam třeba v tomhle jednom případě, co si vybavu, toho přísedlíka zjistil. No, no A to je asi všechno, co koukám tady z otázek myslím, že ano. Ještě tady byla teda doplň, takový doplnění od té Sylvie k tomu předchozímu, co se týká těch zpráv, ale já jsem z toho možná trošku ještě víc zmatený. Uh, přesně, Jardo, píše mi, vím, že to není on, chce informace o mé rodině a že se mi odmění a tak dále. Není to on, poznám to i tak, že píše vr a dělá to i v reálu, když jde kolem kostela třeba. Jsem ještě trošku víc mě to zmátlo. <laughs> A já Silvu znám, ona kouká pravidelně a upřímně občas píše tak jako trošku zvláštně. Je, ale co e, to je, že píše? E, to bylo, prosím tě, já ti dohledám tu původní, původní ne, Já vím, já si vybavuju, ale... ale... Jo? No, ale... Jednou. Prostě... Řešíme problém u kolegy v práci, máme jisté pochyby. Ne, to není. Ne, pardon, omlouvám se, to byla prostřední tady. Může nějaká entita ve zprávě zautočit slovně na city, citově vydírat, útočit osobně, kterou mám? No, to bych ráda. Řek, že může, ale jestli to je opravdu písemný projev, který hmm. dojde mailem nebo na WhatsApp nebo do víš, co, teď... mě tam, víš, co mě tam napadlo k této otázce, jestli by to taky, třeba to tak ne Silva nemyslí, ale napadlo mě, že by to mohlo být zajímavé i pro některý a mohli by mít tenhle úroveň jakoby přesvědčení a to je to, že třeba to může psát něco v úvozovkách umělá jako inteligence, že tam vůbec ten člověk vlastně není jako zprostředkovatel, že jim ty zprávy chodí sami vlastně za někoho jo, aniž by tam byl vlastně nejenom, že to může být skrz člověka, který za to jakoby nemůže, ale že to může být, aniž by tam opravdu byl nějaký prostředník. jestli může třeba nějaký démon, bubák nebo kvazibitost jakákoliv vlastně jako ti opravdu fyzicky poslat třeba textovou zprávu jako do telefonu nebo e-mail. A ať už se třeba za někoho vydávat, anebo úplně jako být jako anonymní nebo něco Jako podobného. umělá inteligence si myslím, že ano, ale uh -huh. démon nebo bubák si myslím, že to není tak jednoduchý poslat zprávu. Jo. Tak známe ty případy, že jo, ty poltergeisty a takhle. Ono no. to je zajímavý příklad toho, jak jsou mocný nebo, nebo, nejsou mocný. Jo. Že spousta lidí si představí toho obrovitánského démona a on v úvozovkách, když to tak řeknu, jako hodně to zlehčím, omlouvám se za to, tak on zas tak mocný na úrovni té hmoty není, není, není. on bude no. mocný to, co vám jako se bude dít v té hlavě, na té jemné úrovni, ty myšlenky a tohle, to bude peklo. Ale ve finále v té hmotě, jako jestli něco schodí nebo nějak posune není. židli, to jako si člověk řekne, aha, jo, pozor jo, je to nepříjemný, chápu, ale vlastně jako zas tak výrazný a to už musí být sakra, jako někdo, aby dokázal v té hmotě nějak jako i hejbat věc má takhle. A přitom, když si člověk vezme, jak to zase takový jako projev moci není. Jo, mohl by, já nevím, vás prostě rozčtvrtit jenom myšlenkou a vy se rozprsknete a hotovo, že jo. jo že vám tam vrže ze židlí, jako není zase takový Jenže problém. Z toho, z toho by ten démon nic neměl, že jo. pro je... ně daleko lepší, když se bojíš a, a ta energie strachu jeho potravou, že? Jasně, to je pravda, no. mm, Ale jinak, já si myslím, že zrovna tohle je i v tom, v tom filmu Duch, kde vidíš, jak on z začátku absolutně není schopen reagovat s tou realitou, že jo? jak tam kope do plechovky a nic se neděje, a učí se ovlivňovat tu realitu, jo? To znamená, že si myslím, že uh, lidé, kteří mají určité senzibilní schopnosti, jako třeba určitou teleport, uh, jako telekinezi, pohybovat předmětem, tak když zemřou, tak jim tato schopnost zůstane. Jo. Takže jsou potom schopni nějakých jako věcí, ale že, že by dokázali napsat text, to už se mi zdá. To bych spíš viděl tu umělou inteligenci, ale proč by zase umělá inteligence útočila na Sylvii? No. Třeba by mohla být i umělá inteligence, pokud by to opravdu byla inteligence posedlá <laughs> nějakým přisedlíkem. Vidíš, a krmila by si tímhle způsobem vlastně, využila by zprostředkovatele jako Jak ten má uměla který. inteligence přísedlíka, to si nebudu představit. <laughs> Hele, to, co, co vidíme do budoucna. daleko teda. <laughs> no jasně, je to jsou už jenom takový opravdu jako úvahy jenom v rámci jako sci -fi. ale napadlo mě, že třeba jednoho dne se toho dočkáme, víš, jako, že bude jednodušší pro nás, než meditovat a navazovat ten přímý kontakt, nebo tady to, tak si třeba opravdu jako psát, víš, pošleš žádost a prostě pošleš bubákovi svůj telefon nebo messenger a on ti napíše, co po tobě chce, <laughs> třeba. Energii. Jasný. Jinak je tady spoustu poděkování přímo konkrétně za odvedení, že spolu že jste spolu spolupracovali asi nějakým způsobem. Ale otázky už tady další nemáme. Takže já to nebudu dál zdržovat. Moc krát ti poděkuju za to, že jsi byl a našel si vůbec ve svém nabitým programu. Tak hrozný i... to není zase s tím programem. Hele, ještě jsme nezmínili všechno. Myslím, že setkali se taky nějaký tvůj projekt, nebo minimálně si s ním myslím přišel ty. No, tak to, to... je to v té hospodě, no, akorát. Ale... Taky to mimo jiné. Takže za taky moc děkuju a poprosím tě ještě jednou teda na závěr, kdyby náhodou ti někdo neznal, jestli bys byl tak hodný a zmínil nějaký své webové stránky, jestli chceš případně taky email, e-mail, po případě ještě můžeš připomenout ten seminář, který budeš mít, nebo nějaký jiný setkání, kam by si chtěl Aha. třeba diváky pozvat. Uh, tak uh, seminář bude 17. až 19. druhý. protože si to nepamatuju, to musím zase Uh, kde to je? Něco, já si pamatuju, že ty 60 Radešín. km něco takového, se 60 no, km po dálnici od Brna směrem na Prahu. Je to orientační místo, je to pátek, sobota, neděle a je to zaměření na té hlavně teda, protože tam uh, já, já tam samozřejmě nemluvím o přisedlících, tam je ten, ten obecný úvod a je tam mraky otázek a toho, takže je, je, ta filozofie se tam probírá víc věcí, ale to hlavní zaměření je na, teda na, to, na, ty přisedlíky, kde teda vlastně se i učí ty přisedlíky a ty par, odvádět a par, kvazbytosti rozptilovat. Takže to bude tenhle seminář, potom bude, mělo by se to objevit na mých stránkách, k čemu se dostanu za chvíli, myslím, že kolem prvního týdne, v pětnu bude se mi nás modrá, harmonia, se to jmenuje, modrá harmonia, je to kousek od Bratislavy a tam bude seminář, tam už jsme ho dvakrát měli. Zase bude tohleto nějaké takovéto zaměření, ale protože to bude od čtvrtka už, tak se tam podaří probrat uh, těch věcí více, a uh, ještě jsem chtěl, ty jsi ještě něco mi říkal? Jo, jo, ty webové stránky. stránky. jo, jo. Webové stránky jsou www.miroslavpomlčkazelenka.cz, ale pokud si zapomenete Miroslav Zelenka a dáte si ho do Google, na prvním místě vědou moje webové stránky, kde je mnoho, mnoho článků, stačí tam vyhledávání, zadat třeba přisedlík nebo osobní morfognické pole a vyjde vám ten článek a pak jsou tam rubrika uh, ke stažení a tam jsou ke stažení ty uh, všechny ty meditace, je jich tam opravdu hodně a uh, myslím, že si tam vybere uh, skoro každý. Jo. Já věřím, že ano. Tak jo, ještě jednou ti moc děkuji, bylo to velice příjemné, divákům se to líbilo taky a budu se těšit třeba někdy domluvíme zase nějaký pokračování, když bude čas. N není problém. Super, díky moc. Ty to máš hezky. vlastně, ty to máš ještě pro mě, je to lepší, že to je takhle dopoledne, takže. Tak super, tak jo. Jo. Budu si těšit, tak... měj ahoj. Taky ahoj, nashledanou. Tak jo, to byl Míra Zelenka poprvý, opravdu, já jsem to vlastně tak nějak plánoval jako v hlavě, to už je, já nevím, čtyři roky možná, možná pět let, co jsem si chtěl s Mírou takhle zavysílat, takže jsem moc rád, že se to uskutečnilo, doufám, že se to líbilo i vám. Pokud byste chtěli, máte možnost je podpořit třeba jakým dobrovolným příspěvkem jako poděkování. Já vám za to taky moc krát děkuji, nebo se můžete stát členy YouTube kanálu a podporovat i tímto způsobem. Kdyby jsme se, chtěli setkat, já se setkal chci, kdybyste chtěli i vy, tak máte možnost tuhle sobotu, budeme mít společnou besedu s Jirkou Ledvinkou v Brně od pěti hodin, takže se můžete přihlásit na nadějčlověka.cz ještě tam volné místa jsou, co mám informace, pokud byste chtěli, tak se můžeme setkat v Kolíně a to je čtvrtého druhý, tam je potřeba napsat přihlášku na info.seminareveronikazavináceznam.cz a dostanete kompletní program a všechno, co potřebujete k semináři vědět. A co se týká následujících hostů, tak se podíváme a máme dneska od dvou hodin Moniku Haselovou, v pátek Petra Klapku, v sobotu Františku Janečkovou. Ještě doplním do programu, protože tam ještě nejsou videa a to už budeme mít za hodinku další pořád. Ale jak už jsem zmiňoval, tak záznam bude zatím jenom pro členy a budu ho zveřejňovat později, jsem tak domluvený, i s Hankou. Pardon, s Monikou. Mluvám se moc. No, pro dnešek je to teda všechno. Věřím, že se vám dnešní vysílání líbilo. Kdybyste chtěli pokračování, napište třeba do komentáře a psat se s Mírou domluvíme, když má ty dopoledne třeba volné, což by bylo fajn. Dokrát vám děkuju za vaši pozornost. Mějte